Hezké odpoledne vám všem. Vítám vás na třetím a zároveň závěrečném panelu letošních třetích bromovských diskusí. A abych to dlouho nezdržoval a mohli jsme se pustit do třetího panelu bromovských diskusí, tak bych si dovolil pozvat k sobě na pódium další členku z našeho hvězdného moderátorského tria, paní Danielu Brůhovou. Dobrý den. Vy mi předáváte žezlo rovnou. Děkuji. Děkuji moc. Já na diskuzích nejsem poprvé, dokonce jsem na nich potřetí, což mě velmi těší. A musím říci, že ten, kdo je na nich potřetí jako já, tak určitě zaznamenal to, jak se neuvěřitelně proměnili. Začínali jsme v komorním prostředí v kreslírně, to bylo téměř jako doma. Minule to bylo v opatských sálech, to už bylo takové oficiálnější, no a dnes jsme v divadle, tedy v Dřevníku divadle, a musím říci, že se proměnilo i publikum. Vidím tady mnoho mladých lidí, což mě moc těší. A zároveň mě těší, že se diskutuje, že se ptáte zajímavě a že tu diskuzi umocňujete. Takže děkuji vám a doufám, že se budete zapojovat i dnes odpoledne, že ještě nejste úplně vysílení. A teď dovolte, abych pozvala na pódium mé hosty. Jedním z nich je Alexandr Tomský, politolog, nakladatel. Další, Aleš Chmelař. To je muž, který sedí pod svícnem. Pod svícnem největší tma, se říká. Na úřadě vlády. A David Bouma, to je teolog. Muž, který... Muž, který sem k mé velké radosti vnese trošku těch teologických kořenů, které snad naše Evropa ještě stále má, nebo se k ním chce vracet. A pánové, tedy i publikum, dovolte, abych vám připomněla na začátek slova mého kamaráda faráře, který říká, že co si o kázání, ale já myslím, že váš projev bude něco jako kázání, tak si ten příměr mohu dovolit. Říká, že kázání má být jako minisukně. Má být krátké, přiléhavé a na konci má odhalovat něco pěkného. Tak já doufám, že to pěkné odhalíme společně. Prvním diskutujícím je pan Tomský, je to tak? Dáme vám slovo. Zkuste mikrofon, jestli mluvím. Děkuji za pozvání a milý potlesk. Takže dámy a pánové, já mám strašlivý úkol vlastně, nevím, jak to vzniklo, mluvit o krizi dnešní západní civilizace, o geopolitické situaci, která vznikla okolo, tedy. A je to problém tak ohromný, že opravdu doufám, že nějak, v nějaké diskusi bude možno něco zajímavého o tom říci, protože jinak to bude takové skákání od jedné věci k druhé. Kolik já na to mám? 20 minut? Já jsem si to... 20 minut, pane Tomský, myslete na tu minisukni. Krátké, výstižné. Já vím, že to má být krátké. Ale nezapomeňte nám něco odhalit, ale pěkného. Já jsem začal psát, víte, ten svůj projev a mám to 17 stran, což je tak na hodinu a půl. Takže budu muset nějak skákat. Tak prosím vás, to je úkol nadlidský. Já řeknu jenom to zásadní. Strašně záleží na úhlu pohledu. Když podíváme-li se na svět ekonomicky, tak máme jenom určitý pohled. Pohled ekonomický, ve kterém bude mnoho věcí chybět. Západní politologie, případně historie, dnes už asi tak 100, možná 200 let, tíhne k pohledu socioekonomickému, v kterém také mnoho věcí chybí samozřejmě. Že? Můžeme se podívat také na svět z hlediska, čemu Poláci říkají, politická teologie, čili vývoj myšlení, že jo? Zvláště teda k té křesťanské civilizaci k dnešku. Když se podíváme takhle globálně, a ještě tady je ten pohled samozřejmě geopolitický, to, co se děje okolo nás, jak se ten svět změnil, takže těch pohledů je mnoho. Proto mám těch 17 stránek
velmi stručný samozřejmě. A k tomu tedy jenom to, že evropská civilizace je skutečně podivuhodná. Podivuhodná v tom, že jaksi zatím, doufujeme, že to bude taky nadále, prochází určitým vývojem, dost prudkým vývojem, ve kterém se objevují revoluce, že jo, a obrovské společenské změny. Je to jediná vlastně dynamická civilizace světa, tak jak se doposud nám jevilo. Nevíme, jak to bude dál s Indií nebo Čínou, ale všechny ty civilizace byly statické. Ta evropská je nesmírně dynamická. Začalo to v Řecku, pokračovalo to římským právem, potom křesťanským středověkem. Samozřejmě ta krize toho křesťanství, kdy Evropa se chápala jako regnum christianorum, jako civilizace křesťanská, tak ta začíná už zřejmě papežskou krizi 1385-1417, kterou tak dobře známe, protože její závěr se odehrával v Kostnici. Ale potom přišla renesance a v té renesanci vlastně poprvé došlo k jakési tehdy spíš módní vlně, kdy ten teocentrický svět, tak jak ho chápal středověk, se u té vládnoucí vzdělané vrstvy se pomalu mění na ten antropocentrický svět, čili na ten svět vlastně, kde středem už není Bůh, ale člověk. A můžeme vidět potom tu další fáze toho celého jako postupnou sekularizaci. Takže kdyby se mě někdo zeptal, co je podstatou dnešní evropské krize, musel bych říci, je to především sekularizace, je to liberalismus 18. století, kde začíná individualismus, který se s tím pojí, a dnešní kult humanismu. To jsou ty základní, bych řekl, myšlenkové stavební kameny, které změnily svět a podle mého soudu změnily k horšímu. A teď se podívejme, jak to vypadá okolo nás. Tak okolo nás to vypadá opravdu nehezky. V posledních 20-25 letech jsme zažili takové klidné údobí, kdy do té nové České republiky, respektive Československa, ještě z začátku plynul kapitál, opravovala se města, vznikl nový průmysl, což bylo překvapivé. Já jsem studoval ekonomii a byl jsem v šoku, když jsem přijel, v jakém stavu ten průmysl tady je. Já myslím, že to všechno zkrachne. Že jo? A ono se to naopak postavilo na nohy většinou. A ti samozřejmě, co neuměli podnikat, neuměli ta vlastnická práva využít, na ty pochopitelně krachovali. Většinou to byli komunisté, takže i z tohoto hlediska jsem to viděl, ten vývoj velmi pozitivně. Ale to je pouze ekonomie. Co se týče té společnosti, tak ukázala se jedna zvláštní věc, že ta zkušenost těch starších s tím komunismem, s tím komunistickým režimem, není přenosná a mládež to nemůže pochopit. Jo? Protože svoboda jako zdraví, jen ten, kdo jeho ztratil, tak ví, co ztratil. A oni vlastně nic nestratili, vyrostli už v tom novém světě. A v tom novém světě, protože svoboda je jakási taková průzračná záležitost, se objevují kontury všeho špatného a lidského, co okolo sebe vidíme. Čili dnešní mládež je kritická vůči tomu, co je dnes. Nemůže být kritická k tomu, co bylo kdysi. Takže to je další taková určitá změna. Ale abych nemluvil o Česku, co se děje okolo nás, tak z geopolitického hlediska. Tak máme tady Rusko, velmi blízko. Samozřejmě Rusko je krachující stát a je mnoho bludů čtete v novinách o Rusku. Je to stát krachující, který žije vlastně pouze z vývozu surovin, diamantů, zlata, ropy, plynu. Export ruské říše je menší než je export malé Belgie, pokud nemluvíme o surovinách. A v poslední době dostalo Rusko velikou ránu tím, že cena ropy klesla nějakých 100 na polovinu, plus minus 110 na 45 dolarů a už třetím rokem HDP Ruska klesá a zároveň Rusko není schopno ani jako Číňani vytvořit skutečné tržní prostředí a ochranu soukromého majetku, čili kapitalismu, byť ten čínský kapitalismus je do jisté míry bržděn tedy tou vládou jedné strany, ale přesto to kapitalismus je a ochrana majetku, soukromého majetku je v Číně víceméně absolutní.
Tady vládne oligarchie v Rusku, že jo, oligarchie těch, co tedy užívají toho ohromného bohatství, které plyne státu, a zároveň je tu dědictví svaté Rusy, to znamená dědictví toho imperiálního Ruska, takže je to zvláštní, že vlastně tím novým carem je frajterská GB, který vlastně musí se tvářit, že nějakým způsobem ochraňuje a reprezentuje tu svatou Rus i tu ortodoxní pravoslavnou církev, což je paradox. Většinou toho, co dělá, je zase ty nepříjemnosti, které máme, souvisí s naší vlastní slabostí. Všimněte si, že za těch 25 let, nebo 15-16 let vlády pana Putina, vlastně vždycky to byl nějaký problém okolo, který on vždy využil, to znamená třeba Abcházie, Osetie, ale neovládl celou Gruzii. Vždycky opatrně jenom číhá na nějakou příležitost, aby vlastně ten imperiál, tu imperiální tradici toho ruského cezaropapismu naplnil. Takže je to vždycky slabost západu, která vede k tomu, že se tyhle věci dějí. Vidíme to i v Sýrii, kde Obamova politika vlastně zkrachla, i když vyhrožoval původně, že bude-li tam nějaký útok s jedovatým plynem, že zasáhne, ale nezasáhl, takže zasáhli Rusové. Takže myslím, že se musíme bát spíš své vlastní slabosti a ta slabost skutečně té Evropské unii je velmi nápadná, protože mimo s výjimkou Anglie, Francie, baltských států a Polska ani jeden stát nepřispívá 2% na zbrojení. S tím bude asi nutno něco dělat. Ale jinak nemáme důvody se Ruska bát, i když samozřejmě krachující nukleární velmoc může být nebezpečná, tak to máme Rusko. Druhý takový nepříjemný faktor v zahraniční politice se objevil je samozřejmě Turecko. 80-90 letý pokus sekularizovat Turecko, vytvořit tedy to, co vymyslela Evropa ve středověku, oddělení církve a státu, což samozřejmě v islámu nejde, takže v podstatě Mustafa Kemal, jehož manželka byla Italka, nepletuli se, on nenáviděl islám. Čili on se snažil ten islám totálně potlačit a z veřejné sféry jaksi úplně vytlačit. To se nepodařilo, Turecko se islamizuje a stává se nepřítelem Evropy a všechny naše dohody s Tureckem v podstatě jsou velmi vachrlaté, jsou na vodě, nevíme, jak to dopadne, pokud by skutečně Evropská unie natolik zešílela, a ona šílená je, že by tedy Turecko získalo bezvízový styk s Evropou, tak můžeme čekat miliony Kurdů a pronásledovaných Turků, kteří by skutečně zasluhovali azyl podle našeho azylového zákona, by skutečně by byli vlastně tou pronásledovanou menšinou z důvodu čistě politických nebo dokonce náboženských. Takže to je další problém. No a pak tu máme problém samozřejmě islámu dnešního a ten problém je ještě zdůrazněn nebo ještě povýšen tou celou situací subsaharské Afriky. Když si uvědomíme, že jsou státy, které jako třeba Côte d'Ivoire, pobřeží slonoviny, to bylo Švýcarsko, Afriky, kde prostě dneska je průměr věkový asi 22 let a kde prostě zásluhou Světové zdravotní organizace neumírá tolik kojenců a malých dětí, že jo, ale chybí tam ekonomika. Tržní ekonomika, fungující ekonomika. Africké státy si vysloužily od historika Paula Johnsona v 60. letech přezdívku kleptokracie. A tyto kleptokracie samozřejmě se nachází dneska v tragické situaci a ze severu, z Maghrebu, útočí na Afriku islám, čili podle Organizace spojených národů je asi 30 milionů lidí destabilizováno a všichni by rádi do Evropy, takže to máme tady obrovský problém. Samozřejmě v krizi se nachází i Spojené státy. Naše vlastně sesterská civilizace, téměř totožná s námi a přesto jiná. Američané vytvořili skutečně něco neobvyklého, vytvořili z mnoha národů a dokonce časem i etnik jeden národ,
něco neobvyklého v historii. Bylo to umožněno tím, že vytvořili politické náboženství. Náboženství společenské rovnosti, svobody, náboženství představy, že prostě tato společnost je naprosto svobodná a podstatou státní moci je chránit tuto svobodu. Jo? To, čemu deklarace a americké nezávislosti říká pursuit of happiness, to znamená, že každý člověk má právo na svou vlastní cestu životem a ten stát má mu tuto svobodu umožňovat. Je to zároveň civilizace nesmírné energie, především obchodní, ani ne možná tak v našem kulturním slova smyslu. Většina velkých děl amerických literátů, spisovatelů, většina těch autorů byla původu evropského, že jo? Ale co se týče technologie, vědy, je to dominantní civilizace a dnes ta civilizace se zdá, že se hroutí, že ten stát je skutečně rozpolcen na dvě části, že tam vlastně ten liberalismus tradiční způsobil obrovskou krizi. Já jsem přesvědčen, že bohužel paní Clintonová vyhraje ty volby, ale vyhraje jenom díky tomu, že má právě takového protikandidáta, katastrofálního protikandidáta, kterého bych sice asi, ač je to děvkař a vulgární člověk a sprosták a všechny necnosti, které si umíme představit, přesto bych ho zřejmě volil, ale jako menší zlo, pochopitelně. Ale ten problém, opravdu tady, ten americký problém svědčí o něčem, co je i součástí krizi Evropy. Svědčí o tom, že liberalismus vlastně způsobí krach té civilizace. To se dá snadno vysvětlit. Původně liberálové v Evropě 18. a 19. století se bránili proti vlivu a diktátu církve, protože samozřejmě proč by měl nevěřící člověk všechny zvyklosti a návyky křesťanské civilizace, proč by je měl poslouchat, proč by se měl jaksi podřizovat. Takže to byl ta svoboda těch liberálů. Ti liberálové samozřejmě měli i své zásluhy, protože tehdy se ke konci 18. století vlastně evropské státy, první byla Anglie, postupně měnily ze státu, z království, kde nebyl občan, kde byl poddaný. A poddanství se měnilo na občanství. A to bylo velmi zásadní. A možná, že liberalismus tomu trošku přispěl. Ale během posledních let, tak jak to ta krize americká právě ukazuje, se ten liberalismus naplnil obsahem. Neustále slyšíme o pluralismu. A individualismu zároveň. Neustále vidíme, že kdysi hlásal, řekněme, John Stuart Mill a ostatní, Locke, hlásali, že liberální demokracie znamená demokracii, která toleruje menšinu, politickou menšinu. Že to je jenom jakýsi, a zároveň je, v společenském slova smyslu, je to rámec, neutrální rámec, v kterém probíhá svobodná diskuse a svobodný vývoj společnosti. Nic takového dneska neexistuje. Liberalismus popřel sám sebe. Dneska máme v liberalismu, neustále slyšíme o pluralismu, o toleranci, o antidiskriminaci a do toho patří všechna možné nesmysly, jako jsou kvóty pro ženy, jako je rušení hranic. 50 let slyšíme z Evropské unie ve všech ideových dokumentech o otevřené společnosti otevřených hranic. To je ten liberalismus. Liberalismus popírá a vlastně rozpíná se s takovým způsobem, že popírá všechny hranice. G.K. Chesterton, přivedl jsem vám pár knížek za výrobní cenu, kdo budete mít zájem, G.K. Chesterton. G.K. Chesterton už si toho všiml před 100 lety. A proto hlásal, že nejdůležitější na každém obrazu je rám. Nejdůležitější v občanské společnosti jsou hranice. Hranice, které chrání autonomii obce, autonomii církve, autonomii rodiny, autonomii odborářů, řekněme, autonomii svazů různých a podobně. Liberalismus všechny hranice ruší.
A proč? Protože je založen na kultu lidstva. Často se říká, že žijeme v ateistické nebo sekulární společnosti, ale existují náboženství, které nemají Boha, nejenom buddhismus. Náboženství kultovní. Když se podíváme na dějiny starého Izraele, tak uvidíme, že bojovali vlastně s kulty. A dnešním kultem se stal už od té renesance vlastně postupně se stal člověk. Já tady mám takový krásný citát, protože to nemůžu všechno číst a číst nebudu. O tom, jak to dneska vypadá. Francouzská revoluce a osvícenství zlikvidovalo křesťansko-židovskou víru v osobního boha i kolektiv a tak dál, i izraelský existencionalismus smlouvy. Intuice rovnosti lidí před Bohem, jakési nepochopitelné lásky otce ke krutému sapien, se stala osvíceným kultem lidství, jak se už dočítáme v americké deklaraci 1776. Pokládáme za samozřejmé pravdy, že si jsou všichni lidé stvořeni rovni a že jsou obdařeni svým stvořitelem určitými nezcizitelnými právy. A to je problematické. O žádných právech a rovnosti smlouva s Izraelem nehovoří. Jestli se domníváme, že člověk má nějakou důstojnost, jako stvořený k obrazu božímu, tak ale musíme to doplnit aristotelovskou, platonskou, sokratovskou koncepcí nižšího a vyššího v člověku. Zdá se, že jednou z hlavních krizí je krize také pedagogická. Vychováváme skutečně někoho k vysokým cnostem? Člověk může být horší než... Vlastně člověk je, vlastně může být bestiálním zvířetem a může být také morálním gigantem, jako řekněme Carlo Borromeo. Mě tak napadlo. Jo. Čili tady máme ohromný problém. Jak to je s tou automatickou důstojností? Listina základních práv Evropské unie, která měla ještě vylepšit chartu lidských práv OSN z roku 2000, říká, že Evropská unie je založena na lidské důstojnosti. Zamysleme se nad tím. Chápeme-li tedy náboženství ovšem jako soubor lidských norem, když se zakládá na víře v nadlidský řád, vidíme, že dnes sice žijeme v kultuře bez Boha, nikoli bez kultu. Naše elity uctívaly lidstvo, které Auguste Comte nazval kdysi velkou bytostí, grand être. Stavěly se sochy velké bytosti lidstva. A protože kult násilnického, kolektivistického humanismu i nacistický kult, i komunistický kult byly jisté odrůdy humanismu. Chtěli stvořit nového člověka. Tak, jak humanismus dnešní. Ten nový člověk bude ahistorický, absolutně tolerantní a tak dále. Že jo? Tak, jak jsem to popsal. Ale po válce jsme se vrátili, po té tragické 30-leté válce 1914-45, jsme se vrátili tedy ke kultu nejvyššího lidství, k humanismu, který můj profesor, já jsem měl štěstí, že jsem rok chodil na přednášky polského profesora, který se má Bochenský, a který považoval humanismus za největší pověru, která vůbec může existovat. Člověk to zní hrdě, říkal Bochenský, dnes bychom řekli svatě. Protože člověk je samotným faktem svého lidství posvátný. Liberální humanisté věří, že posvátná přirozenost lidstva, humanita, sídlí v každém jednotlivém homo sapiens a tato niterná kvalita dává celému světu smysl a je zdrojem veškeré morální autority a politické moci. To je citát z izraelského profesora Yuvala Harari o sapiens. Každé politické dilema, domnívají se tvůrci Unie, a nejen oni, je tudíž řešitelné pouze k univerzálnímu vztahu, k individuální lidské svobodě a rovnosti, jakkoliv se tyto dvě záležitosti navzájem vylučují. Konzervativní filozofové si dělávali legraci z francouzské revoluce. Říkali, liberté, egalité a smělstvo. Každé politické dilema tedy je řešitelné takto. Musí být univerzální. Musí být převoditelné na neosobní imperiální jurisdikci univerza.
Zastupitelská moc demokracie ovšem z principu vyjadřuje konkrétní zájem obce a nikoli obecná juristická světová pravidla, jež mají nahradit politiku. Politika je vždy partikulární. Samozřejmě partikulární politika, která neuznává morální univerzalismus, morální univerzální etiku, bude špatná. Bude to zase zboštění národa. No, tady máme zboštění jednotlivce lidstva, které ovšem je jaksi esenciálně přítomno v jedinci, kdežto zboštění nacionálního socialismu nebo internacionálního socialismu bylo zboštění jakési víry v nový svět a v budování nového člověka. Hitler to dělal pomocí genetiky, komunisté to dělali pomocí manipulace, novořeči, newspeaku a podobně. Ale samozřejmě měli mnoho společného. Oba to režimy byly socialistické, byť každý trochu jinak. No ale já už nemám tolik času, já jsem tedy jenom tady z toho vytáhl pár maličkostí. Měli bychom se ještě potom trochu pobavit o tom, jak ohrožuje takto oslabenou Evropu, rozbitou Evropu, což vidíme, a vrátím se tady k tomu americkému příkladu, jaký ohrožuje vlastně dnes islám, co to vůbec ten islám je a jak to vypadá s tím islamismem a podobně. K tomu jsme se nedostali, to je veliké ohrožení. Rád odpovím na otázky. Ještě k té Americe. Když jsem mluvil o tom ohromném zepětí a úspěchu americké společnosti, která z těch etnicit vlastně vytvořila jediný národ, tak ho vytvořila z jednoho důvodu, jedním způsobem. Protože vlastně v tom politickém americkém náboženství rovnosti, ale to nebyla ta táž rovnost, o které hovoří Jakobíni, Francouzi, byl silně zabudován to, co bychom nazvali etickým monoteismem. Proto se Židé tak dobře cítili v Americe 19. století, protože často mezi tou elitou našli názor, že máme společného my Židé s křesťanstvím právě tím monoteistickým, tou monoteistickou etikou. Bohužel za posledních 20 let polovina amerických dětí už nezná desatero. To znamená, že to, co pojilo ten národ, stvořený z tolika etnik a dohromady, vlastně dneska chybí. A Amerika se stává otřesným kolbištěm rasových skupin. Něco nevídaného a zhroucení amerického národa, pokud to takhle bude dál, do dalších 100 let, ono to nehrozí zítra ani našim dětem, pokud to bude takhle dál, tak je to tragédie a samozřejmě by naší civilizaci převzal islám. Děkuji za pozornost. Děkujeme. Alexandr Tomský vám, pane Boumo, dobře nahrál, protože mluvil o hranicích a hranice, to je i téma vašeho příspěvku. Jsem zvědavá, jak se na ně podíváte. Dobře, tak ten můj příspěvek je spíš, protože já jsem celkem pečlivě poslouchal všechny ty příspěvky dneska i včera, tak je jasné, že to těžiště je právě v diskuzi, tak jsem spíš ten svůj příspěvek pojal jako, řekněme, nadhození určitých témat, protože jistě ve 20 minutách nelze obsáhnout žádné téma nějak uceleně a souvisle. Nadpis je Hranice Evropy. Takové první téma, které bych nadhodil, třeba se k němu vrátíme, je hranice mezi starými a mladými v Evropě. Myslím si, že je to mnohem důležitější hranice než Schengen. Protože zkrátka ta demografická struktura Evropy se dost radikálně proměňuje a dožijeme se toho, že budou 2/3 populace nad 60 let, s čímž není žádná zkušenost, jak ten model bude fungovat, nebo jestli může fungovat. Takže všechny ty problémy, které jsou veliký, že se sem valí stovky tisíc lidí z Turecka a přes Středozemní moře, To jsou velký problémy, ale ještě větší je ten kolektivně vytěsňovaný problém toho demografického rozvratu, který už začal.
Takže to je první téma. V té souvislosti bych dal i určitý tip, hlavně středoškolákům na internetu snadno najdete dokument, který se jmenuje Švédská teorie lásky. Je to z festivalu Jeden svět z roku 2015. Je to taková provokace, je to taková esej spíš než dokument. Je to taková sonda do švédské společnosti, tady si ten skandinávský severský sociální model, kde kdo bere do úst a jako cílový ideál té naší společnosti, ale právě tato sonda ukazuje, naznačuje, že i tenhle ten systém má svoje velmi temné stránky, problematický, samotu lidskou, celé ohromné firmy, které dohledávají lidi, kteří zemřeli sami ve svých bytech a tak dále, které se nikdo nezajímá a nikomu nechybí. Tak takový typ impuls. Další hranice Evropy je mezi chudými a bohatými. Tady o tom byla několikrát řeč v různých souvislostech. Já jsem překládal jeden takový rozsáhlý německý text do češtiny, takže když mi to příliš nebavilo, tak jsem se s tím musel seznámit. A tam se hovořilo o tom, že například v Německu, což je, jak už tady třeba pan doktor Robejšek poznamenal, což je naprosto skvělá země, úžasná, krásná, se ty sociální nůžky brutálně rozevírají a souvisí to jednoznačně s tím, jaký osud tam žijí děti. Oni ty děti tam žijí velmi různý osud. Buď to jsou to děti, které vyrůstají v rozvrácených rodinách, mají maminky, tatínky nemají, nebo si ty tatínci tam nějak tak střídají v průběhu času. A nebo jsou to takové ty vymazlované děti, které rodiče vozí do těch kroužků a na jazyky a starají se o ně a platí jim doučování. A ten trend se prostě posiluje. A německá vláda řeší prostě problém dětské chudoby velmi konsekventně. A to nemluvíme o jiných státech. Zkrátka velice bolestná hranice mezi zanedbanými dětmi v Evropě a dětmi, které to okolí miluje, rozvíjí a podporuje. Další hranice číslo 3, kterou bych nadhodil, je hranice mezi vzdělanými a nevzdělanými lidmi. Přičem vzděláním nemyslím to, že prostě hoch nebo slečna jde na práva, tam se vyučí právníkem, nebo že jde maturant či maturantka na ekonomii, tam se vyučí ekonomem. Podle mého názoru to ještě není vůbec žádná záruka vzdělání. Vzdělání podle mého bytostného přesvědčení je něco, co je jakoby neužitečné na první pohled. Co se nedá zpeněžit a profesně prodat okamžitě. Je to prostě rozvinutí kritického aparátu, schopnost naučit se číst, analyzovat texty, dohledávat si informace. Jenom takový člověk je opravdu vzdělaný ve smyslu té Platónovy akademie. To, že je někdo lékařem nebo právníkem, ještě vůbec neznamená, že má představu o historii, filozofii trošičku, nebo že zná aspoň minimálně židovství či křesťanství. S touto hranicí vzdělání, nevzdělání, která je velice dramatická a důležitá, protože vzdělaný člověk je neoblbnutelný tak snadno. Nedá se tak snadno manipulovat, ohlupovat. S tím souvisí ta hranice, jakási podhranice, mezi těmi, kteří znají tu naši evropskou historii a váží se jí, jsou si vědomi těch tady mnohokrát zmiňovaných kořenů a jsou na ně hrdí, a těmi druhými, kteří podléhají všelijakým stereotypům a nesmyslům, které se třeba naučili v komunistických školách nebo v těch školách současných. Konspirativní teorie a tak dále, to vlastně, když si třeba vemete, já si samozřejmě tady jako teolog budu přiživovat trošičku svoji polívčičku přihřívat, doufám, že vám to nepůjde moc na nervy. Když se třeba podíváte, co říká Sociologický ústav Akademie věd, tak jenom každý desátý Čech dá dohromady ty nejzákladnější příběhy z Bible.
když si uvážíme, jak to souvisí s naší kulturou a jazykem a morálkou, tak je to fatální. Takže ta nevzdělanost, hlavně v oblasti historie a náboženství, je tady ohromná. Dávno neplatí. Právě zmiňovaný ústav Akademie věd ukázal, že Češi dávno nejsou národem ateistů. To je naprostý nesmysl. Češi jsou národem, který intenzivně nábožensky hledá, experimentuje. A to na poli, kterému sociologové a religionisti říkají takzvaná nová religiozita. To je taková synkretická záležitost, kdy se spojují různé věci z náboženské Indie, z rozvoje osobnosti, nějakých psychotechnik, rozvoje komunikačních dovedností, třeba se špetkou křesťanství, trošku nějaké reiki nebo kineziologie do toho. Takže podle třeba veliké mezinárodní srovnávací studie, kterou publikovala před pár lety docentka Hamplová, 2/3 Čechů mají za to, že věštci někdy poznávají budoucnost. Stejné procento, je to přes 60% Čechů, mají za to, že léčitelé v určitých případech mohou disponovat nějakými nadpřirozenými silami. Tak to máme společnost, která se jaksi nepřehoupla, řekněme, do nějaké náboženské neutrality, ale je prosycena náboženstvím a je otázka, jestli to náboženství je dostatečně kvalitní, aby utáhlo různé krize a výzvy a třeba i to, že do lidského života patří nemoc a smrt. Když se podíváme na to, že třeba v Česku, jak říká sociologie smrti, 1/3 lidí nemá vůbec žádný pohřeb, 1/5 lidí si jejich urnu nikdo nevyzvedne, tak se ptám, zdali to rychlé opuštění křesťanství jako existenciálního projektu a řekněme sympatie k tomu kulturnímu křesťanství, jakožto jakémusi prostředí, ve kterém žijeme, dýcháme, jestli to byla rozumná volba. To jsme u další hranice, kterou jsem si tady načrtnul. To jsou ti lidi, kteří na jedné straně si váží toho kulturního křesťanství, i když jsou třeba agnostici, nebo ateisti, nebo mahajánoví buddhisti, to je jedno, a těmi ostatními, kteří prostě s oblibou kopou do křesťanské historie a kořenu, jakkoliv je v té historii, jak tady mnozí správně naznačili, spousta stínů, ale taky se právě z křesťanské víry zrodila ta naše krásná Evropa a když si vezmete, co třeba zvládnul středověk, situace, kdy vymřela 1/3 populace Evropy a oni byli schopni se přesto přenést a vytvořit věci, na které my ještě dneska s úžasem koukáme, tak je to pozoruhodné. Angela Merkelová, která v německých médiích se stala skoro, bych řekl její jméno, skoro s prostým slovem, jsem mnohokrát sledoval diskuze, kde v tom bych malininko nesouhlasil s panem doktorem Robejškem, myslím si, že se do Merkelové velice tvrdě v posledních měsících v těch médiích jde. Ta říkala, to, co bude tvořit Evropu v budoucnosti, je ten křesťanský obraz člověka. To nesouvisí s tím, že by Evropa měla změnit svůj sekulární důraz a sekulární charakter, ale právě ten křesťanský obraz člověka je o tom, že každý člověk je jedinečný, že má svoji důstojnost, že nemůže být nějakým mravenečkem na mraveništi, jak to tady někdo řekl na tom marxisticko-konfuciánském mraveništi, že žena a muž jsou si rovni a že ten slabý je stejně hodnotný jako ten, kdo je silný. To je všecko dědictví mimo jiné také právě křesťanství. A zakončil bych takovým možná to ani nevíde, to, co chci sdělit, ale třeba to někdo pochopí. Myslím, že ty nejdůležitější hranice Evropy jsou přece jenom, zní to trošku pateticky, ty hranice, co jsou v nás, v každém z nás. Když si třeba vezmete, jak se vyvíjela psychologie moderní v posledních 100 letech, tak to může být ilustrativní. Za minutu skončím, takže jenom to tak jakoby nadhodím. Že Freud řekl, to, co člověka určuje, je ten princip slasti.
zatím on jde, ať si to třeba neuvědomuje, nějak si to třeba racionalizuje. Pak se to posunulo, druhá vídeňská škola, řekl Adler, přišel s tím, ne, to, co člověka vede, je ten instinkt pomoci. Je to ten princip moci. A Viktor Frankl, třetí vídeňská psychoterapeutická škola, říká, pánové, oba dva mají pravdu, je to pravda, člověku je, ta touha po rozkoši v člověku je, potřeba se nějakým způsobem socializovat, prosadit, mít prostě ty kontakty, které vás držejí ve světě, ale to rozhodující, to jedinečně lidské, je ten princip smyslu. To, co je humánní, to, co umožňuje humanismus, je to, že já chci hledat pravdu a chci se na ní orientovat, protože ona dává mému životu nějaký smysl. A tady už jsou otevřená dvířka i k těm případným náboženským smyslům, které vůbec dneska moderní psychologie, psychoterapie ani psychiatrie nevylučuje. Takže kde jsou ty hranice? Ty hranice jsou nějak v nás a jde o to, abychom to biologický a jenom sociální a kulturní taky, řekněme, otevřeli a propojili s tím duchovním. A to si myslím, že je záležitost, kterou můžeme udělat jenom každý sám za sebe. Žádní sociální inženýři i třeba sebelepší politologové. Byla to radost poslouchat tady kolegy včera odpoledne i dneska dopoledne, ale přece jenom ten projekt Evropy je bytostně existenciální. Něco, co se nedá vyrobit v Bruselu nebo nějakým způsobem nějak naordinovat. Souvisí to spíš s tou pedagogikou a tou výchovou. Takže děkuju za tím. Děkujeme. Nejmladší účastník našich diskuzí, řekla bych letošních diskuzí, Aleš Chmelař. Zažil jste si Evropu, jak jsem četla, dokonce v jejím srdci v Bruselu, je to tak? Takže víte, jak maká úředně a víte, jakou má identitu, o tom chcete mluvit? To se v první řadě nedá zjistit z Bruselu, to bylo jedno z hlavních zjištění, které člověk v Bruselu dokáže získat, že je to opravdu potřeba nějakým způsobem čerpat odinut. Pro mě je teď těžké vlastně mluvit o tom, co jsem si na dnešek připravil po tom, co tady zaznělo, protože myslím si, že to bylo velice inspirativní. Rád bych zůstal na podobné vlnové délce. Nemá úplně smysl mluvit o tom, o nějakých technokratických procesích v Bruselu a toho, jak, a uznejme si to, jaká izolovanost toho, té bruselské bubliny reálně existuje a jak, tak, jak jsem si ji zažil, jak jsem si ji uvědomoval, nejenom když jsem byl tam, ale ještě více vlastně od té doby, co jsem v Praze a už je to teď vlastně téměř 3 roky. Není to tak dlouhá doba, ale myslím si, že nějakou perspektivu zpětnou mám. Nicméně o tom možná nebudu mluvit úplně takhle konkrétně, protože bych rád zůstal právě na té stejné vlnové délce a v podstatě navázal na tuhle debatu věcmi, které mě vtíží už nějakou delší dobu, které souvisí s nějakým vývojem, ať už tedy evropské identity nebo tohoto světa posledních let. A tady zazněly opravdu velké perspektivy, hluboké. V obou těch vystoupeních padalo, ač to možná nebylo slyšet úplně navenek, takže se nacházíme v určité krizi a v nějaké vnitřní reflexi, kterou je potřeba řešit. Já jsem nedávno slyšel projev futurologa japonského nebo amerického z japonského původu Mikia Kaku, který v podstatě nesouvisející věci nám řekl, jaký bude osud naší civilizace možná za 1000, možná za 1 000 000 let, možná za 100 let. On řekl, že my ve vesmíru, ty obrovské satelity, které my tady vytváříme, aby jsme pozorovali život mimozemský, tak děláme proto, abychom zachytili civilizaci, která se nachází na nějaké úrovni, které on dal číslo 3, úroveň civilizace číslo 3. Jedině tak v podstatě můžeme mít nějakou pravděpodobnost, že mají tak dostatečně silné vysílání, abychom je mohli zachytit. Civilizace číslo 3 je civilizace, která podle něj ovládá energii celé galaxie nebo nějakým způsobem dokáže sdílet energii celé galaxie. Jenom uvádím pro příklad,
galaxií je podle nového zjištění nikoli 100 miliard ve vesmíru, ale nyní 1000 miliard, takže je jich ještě vlastně mnohem více, než si dokážeme představit. Tady si představíte Mléčnou dráhu a vidíte tam ty jednotlivé, tu mlhu, a to každá je vlastně hvězda a my jsme, to celé je vlastně galaxie, a tohle si vynásobíte 1000 miliardami, tak vám dojde vlastně, jak jsme velcí a jakou perspektivu ten Michio Kaku se snažil vlastně tady tomuto dát. A jenom ve chvíli, kdy jsme tady na té úrovni celé galaxie, tak dokážeme přežít v podstatě tak, abychom mohli komunikovat navenek. A problém je pro tu civilizaci lidskou, že ona se nachází na úrovni civilizace 0, tedy ne na úrovni 3, ale na úrovni 0, která nedokáže ani konsenzuálně využívat prostředky, zdroje a vůbec vlastně nějaký potenciál té planety. Natož pak sluneční soustavy, což by byla generace číslo 2, nebo té galaxie, což by byla číslo 3. A on v té přednášce dál rozváděl, že vlastně nejkritičtějším bodem patrně ve vývoji každé civilizace ve vesmíru, on si myslí, že těch civilizací je spousta, hledě na to, jak to je nebo ne, to asi nikdy nezjistíme, tak tím nejkritičtějším bodem je přechod právě od civilizace číslo 0 do civilizace číslo 1. Pak podle něj už ty instituce nějakým způsobem fungují a jsou dostatečně, umožňují prostě to sdílení nějakých hodnot nebo zdrojů takovým konsenzuálním způsobem, že to lze expandovat už jenom skrze technologický pokrok, který je v podstatě pro něj banalita, šířej. A ten nejkritičtější bod se právě nachází mezi tou generací 0, civilizací 0 a 1, a tam on říká, že se v podstatě nacházíme. My v podstatě už jsme dostatečně globální, abychom si uvědomovali, že tady máme jeden svět, ale nedokážeme se v podstatě dohodnout na to, jakým způsobem ho spravovat. Dobře to bylo vidět ke konci toho prvního panelu, kdy vlastně nastal nějaký spor mezi tím, jestli se máme uzavírat více nebo více kooperovat a jaké instituce, jaká struktura vlastně té spolupráce by nám měla zajistit to, že můžeme v podstatě přežít. A to, co Michio Kaku se snažil naznačit, je, že v podstatě, a to, co trochu predikoval i té civilizaci lidské, je to, že ona vlastně zanikne tím, že se nebude schopná dohodnout ani na tom, jak se bude sdílet ty prostředky naší planety v podstatě, a že dojdeme k nějaké atomové válce nebo něčemu podobnému a v podstatě vyhyneme. To byl tedy jeho poněkud pesimistický závěr. A to vypadá možná jako příliš pesimistický úvod do toho, co se chystám říct. Nicméně myslím si, že opravdu jsme v určitém smyslu v kritickém bodě, kdy, a pozoruji to a mám k tomu nějaké teoretické, nebo teoretická literatura k tomu částečně existuje, tak jsme v procesu určitého uvolnění, nechci říct úplně morálky, to by bylo příliš silné možná, ale určitého uvolnění vlastně lidského ega. Zhruba, kdybych to chtěl opravdu časovat, tak to může koincidovat s nějakou revolucí, dejme tomu, toho ega 70. let, která se více osvobozovala a která vedla, a vidíme to dnes, a pan profesor Libor Prudký to velice dobře popisuje na konceptu vykořeněnosti nebo nějaké, on tomu říká, anomie, ve které my v podstatě přestáváme být součástí nějaké společnosti, nějaké komunity, nějakého kolektivu a jsme tedy součástí jenom sebe sama a vlastně se díváme do svého vlastního ega. Tohle je proces, který teda podle něj a podle ostatních v západní civilizaci nastal už od 70. let. Do té doby vlastně ta civilizace civilizovala, to znamená, že ty lidi a ty ega těch lidí se snažila zaobalit tak, aby dokázala fungovat v té společnosti pro tu společnost optimálním způsobem. Od té doby se vlastně otevírají ty různé, nechci tomu říkat opět chtíče, možná je to příliš silné, ale je to to, co tady poslal, to, co tady popsal pan Houda v té slasti a v tom hledání té slasti a čemu by Jung pravděpodobně řekl id, nebo pan Frankl, vlastně myslím si, že konceptualizoval vlastně úplně stejnou věc. A to je vlastně nějaké vnitřní zvířecí pnutí toho člověka, které my jsme se rozhodli uvolnit, dát mu v rámci konzumerismu nebo spotřebitelské ekonomiky úplnou svobodu a nechat vlastně ten takový morální egomaniacký liberalismus vládnout v podstatě celé společnosti, když to opravdu radikálně přeháním. A sociální média nám dala v posledních letech určitou obrovský nástroj posílení tady tohoto egomaniactví v podstatě a toho uvolnění toho vnitřního zvířecího já způsobem, který patrně všichni znáte, ale který jde dobře vidět například, nebo je dobře reprezentovaný na těch selfies, ve kterém vlastně fotíme sami sebe, ještě se vlastně usmíváme. Mně se stává, že po Praze jdu a tam jdou turisté, kteří mají mobil na tyči a sami se vlastně natáčí, jak prochází a tváří se u toho, jakože zažívají něco úžasného a pak se na to patrně budou jenom sami dívat v podstatě.
A je to takové to zrcadlo z pohádky, řekněme, kdo je na světě nejkrásnější, a samozřejmě víte, kdo, co vám to zrcadlo odpoví, protože ho sám ovládáte. A tohle je celospolečenské. My si vytváříme vlastně individuální prostory. Jeden, teď si nespomenu na jméno, ale jeden teoretik tady tohoto, tak to nazval echo chamber, to znamená komora ozvěny, že my v podstatě se postavíme do nějaké místnosti, kde říkáme, co si myslíme, a nějakým způsobem projektujeme ego vlastně v tom našem sociálním prostoru, vyřadíme lidi, kteří nám nevyhovují, ale jenom ty, kteří buď to nás jenom mají rádi a lajkují, protože negativní emoce vlastně vyjadřovat na sociálních sítích téměř nejde, a vyřadíme si ty, které vyjadřují nějaké negativní emoce k nám, necháme si tam jenom ty svoje, popřípadě se uzavřeme už úplně. A to je něco, co například v Japonsku, o kterém si myslím, že je dobrým předvojem vlastně toho civilizačního vývoje, ne úplně optimistickým opět, tak já, protože jsem ekonom, tak to vidím na úrovni vlastně pasti inflační, respektive deflační, do které se Japonsko dostalo. Má to spoustu příčin ve fungování ekonomiky. A mám pocit, že to, kam Japonsko vstupuje v 90. letech ekonomicky, tak do toho vstupujeme vlastně dnes ekonomicky, ale zároveň i kulturně. A v Japonsku existuje takzvaný fenomén, který si nedokážu nikdy zapamatovat, takže jsem si ho napsal. Je to fenomén takzvaných hikimori, což jsou lidé úplně vykořenění nebo úplně oddělení. A to je generace, která dnes v průměru má 33 let, tuším, kterých je dokumentovaných 500 000, odhady jsou na 1,5 milionu a více, tedy v populaci nějakých 100 milionů to možná není tolik, ale v tom absolutním čísle je to opravdu hodně. A to jsou lidé, kteří nevychází vůbec z domu, jsou v 95% souživení rodiči až do věku třeba 60 let a v podstatě úplně přerušili jakékoliv společenské interakce, mají od 4 displejů víc vlastně kolem sebe a žijí nějaký jakoby vnitřní svět, který se točí kolem různého jako animací typu manga nebo sledování seriálu, hraní na PlayStationu. A vlastně už z toho se stala v podstatě psychologická kondice, psychiatrická kondice, psychiatrický problém, ve kterém z toho nejsou schopni vyjít. A to je podle mě, nechci říct, že to tam směřujeme všichni, ale je to dobrý symptom toho, vlastně, jak se nám zvrhla ta individualizace a nějakým způsobem uzavírání se do sebe sama. A v podstatě to, jak to technologie dokázaly akcelerovat. Technologie jsou obrovsky pozitivní věc, ale v případě, že tedy působí nějakým způsobem nekontrolovaně a příliš rychle na to, abychom se jim společensky dokázali přizpůsobit, tak takovéhle věci někdy mohou dělat. A teď tohle je v podstatě něco, co si myslím, že hodně souvisí s hranicemi, hodně souvisí s tím světem, který si vytváříme, a s tím, že se nám ztrácí vzdělanost. Může to vypadat teď z mé pozice, jak jsem tady nejmladší, parodicky, ale já si tohle opravdu rovněž uvědomuji a považuji to za stačím se k tomu přistupovat s pokorou, ale nepovažuji si za vzdělaného člověka, ale jako člověka, který hledá vzdělání. A rovněž si myslím, že to není něco, co by se mělo ekonomizovat. A myslím si, že to úplně vlastně mizí z naší debaty. Když se nikdo nebaví vlastně o klasickém vzdělávání ve smyslu obrody duše, když to zjednoduším, a nemyslím teď vůbec religiozně, ne vůbec, ale nemyslím tím přímo religiozně, ale obecně obrody duše, klasického ve smyslu toho antického vzdělávání opravdu člověka k tomu, aby byl nějakým občanem, aby v podstatě někým byl. A všechno se to redukuje na ty dovednostní charakteristiky toho, co mě vlastně to vzdělávání učí a dává. A to je, teď je problém to, jak to řešit. My samozřejmě můžeme mít rozdílné názory, někdo říká, že by se to mělo řešit nějakým univerzalismem a vzděláváním k univerzalismu, někdo říká, že bychom se měli vrátit k konkrétnímu duchovnu té judeokřesťanské tradice. Já si myslím, že to je téměř jedno v tom smyslu, že my potřebujeme ale nějakou duchovní náplň, která by vlastně dávala té civilizaci směr a nějaký vnitřní smysl. A obávám se, že její do nějaké míry ztrácíme a že se nám ten proces vlastně vymkl kontrole. A teď hodně charakteristická, zrovna zítra budou nějaké volby a je jedno vlastně, kdo vyhraje v tom smyslu, že nechci teď soudit jednoho nebo druhého kandidáta, ale ten způsob, jakým se vede debata,
ten způsob toho vyhrocení a to, že vlastně ve chvíli, kdy prezentujete argumenty proti někomu, tak může působit tak, že v podstatě ho to posílí, protože je to legitimizování nějakého světonázoru. To je strašně zvláštní fenomén, který je vlastně úplně iracionální. Se na to díváte, říkáte si, jak je tohle možné, že když například pomlouvám někoho, tak mu to přidává hlasy, protože se vlastně k němu přidává víc lidí. A tohle se právě děje s Trumpem, že lidi jsou naštvaní a volí nějakou jakoby alternativu, o které třeba ani si nechtějí vysvětlit, co to je za alternativu, ale chtějí to udělat, protože jsou nějakým způsobem frustrovaní a je tam v nich velká touha po něčem emočně silném. Dobrý příklad toho byl, když jsem potkal jednoho kamaráda, který volil pro Brexit a on mi říkal, já vím, já si to racionálně jako dokážu spočítat, že to asi nebude dobré pro Velkou Británii, ale ten záchvěv svobody, nebo ten závan svobody, co on řekl, tak to mě vlastně úplně přesvědčuje v tom, abych to udělal. A teďka může to být tahle cnostná věc, jako nějaký záchvěv svobody, anebo to může být jakoby emoce v podstatě destruktivní, jako si myslím, že je, no, může být v jiných případech, já nebudu konkrétní. Ale je to něco, že ve smyslu chci tenhle svět zlomit tak, aby se napravil, ale nemám vůbec plán na to, jak ho napravit. A to se děje, to se neděje jenom v Americe nebo ve Velké Británii, to se děje podle mě dnes hodně. A nehledě na to, kdo vyhraje ty volby zítra, tak si myslím, že tam ta určitá frustrace a vůle z totální změny, totálního přehodnocení všeho pro to, aby tady něco bylo, co mi dává smysl, nevím co, tak se bude v té společnosti dál kumulovat a dál nějakým způsobem bude ovlivňovat tu vyhrocenou debatu. A v tomhle smyslu se vrátím k tomu Mikio Kaku, že tohle je směr, který nesměřuje k tomu, abychom se tady konsenzuálně rozdělili naše zdroje a potenciál v tomhle světě, ale kteří směřuje vlastně tím opačným směrem. A já se trochu obávám, že ten trend, který dnes tady společnost má, tak je v podstatě k sebedestrukci. Když to tak nemusí vypadat a může to trvat docela dlouho, ale nejde rozhodně tím směrem, který by byl k nějaké spolupráci nebo k nějakému řešení, ale v podstatě směřuje k nějakému konfliktu. A nemyslím tím teďka nezbytně válečnému. A tohle je, neříkám, že teď tady by za 5 let, za 10 let, že se něco zásadně změní, ale jenom mluvím vlastně o tom celkovém trendu. A já zároveň teď nedá vůbec smysl, abych navázal na to, co jsem si připravil, ale přece jenom to nastíním jenom obecně. Ono to totiž do velké míry je to charakteristické i té doby. Protože my tady máme nějaký spor, který je docela závažný mezi experty a lidmi. Lidé přestali věřit expertům, mluvil o tom pan Robejšek, protože experti mají tendenci vlastně si o sobě myslet, že jsou neomylní, nemají tady tu pokoru, zároveň se mohou mýlit a mýlí se velice často a zároveň mají nějaké své vlastní zájmy, které si nemusí vůbec uvědomovat. A teď tady nastal ve společnosti pocit, že vlastně experti nám vždycky lžou, protože vždycky mají své zájmy a protože vlastně jejich odbornost je zpochybnitelná. Já si myslím, že to je problém dialogu a dostali jsme se do situace, kdy vlastně není důvěra nechci říct v elity, ale dejme tomu v politickou reprezentaci. V normálním prostředí byste měli mít politik, kterého zvolíte, je člověk, který o kterém si myslíte, že v případě, že vy byste měl stejné informace jako on, tak že byste se chovali stejně. V podstatě mu dáváte nějakou důvěru, že má stejný hodnotový rámec. To už v podstatě, ať už mezi elitami a lidmi, nebo mezi politiky a voliči, tak tady tenhle vztah prakticky téměř vymizel. To je jeden z těch aspektů, který si myslím, že nám chybí a který je základní problémem a krizí vlastně Evropy. Že Evropa se dostala do systému, ve kterém proto, abychom nemuseli delegovat příliš mnoho suverenity do Bruselu, tak jsme tam delegovali veškeré technokratické kroky. A ta technokracie se svým způsobem na sebe nabaluje a neustále se rozšiřuje a místo toho, aby nám někdo řekl, ne, takhle to bude, aby tam byl nějaký politik třeba řekl, tohle se bude regulovat, tohle se nebude regulovat, tak nám přichází tisíce stran s argumenty technickými o tom, proč by se něco mělo regulovat a nemělo regulovat. Není to na úrovni politické debaty, ale to na úrovni tady těchhle jakoby neskutečně bych to řekl, i pro experty v podstatě nepochopitelného balastu informací a technicity. A to v podstatě souvisí s tím celkovým trendem, který jsem popisoval s těmi volbami.
a který v podstatě nedává úplně naději Evropské unii v případě, že se nebude nějakým způsobem reálně demokratizovat a že nebude vytvářet nějaký demokratický politický prostor, ve kterém například se lidé shodnou na tom, že si budou chtít zvolit parlament společný, nejenom tedy rozdělený do nějakých národů, ale opravdu společný, popřípadě nějakého předsedu přímo. Ale proto, aby to bylo možné, tak je samozřejmě nutné mít pro tu demokracii, je nutné mít nějaký demos, to znamená nějaký lid. A ten se konstruuje přes evropskou identitu. A já se, protože už mluvím dlouho, tak se k té evropské identitě dostaneme pravděpodobně k diskuzi, ale chci tím naznačit, že vlastně ta evropská identita je pro mě jeden z největších nástrojů toho, aby vůbec Evropská unie byla legitimní a mohla fungovat, ale i vlastně zvládnutí toho procesu destruktivního, který podle mě byl tady nastartován a teď možná akceleruje, a který by vedl podle mě ve velice dlouhodobém hledisku k zániku naší civilizace, protože Evropa byla od konce druhé světové války krásným příkladem civilizovanosti do nějakého momentu samozřejmě, nebo patrně, kdy se ty rozdíly a ty konflikty svým způsobem, ta zvířeckost, kterou jsme tady měli a která se zobrazila v první polovině 20. století těmi dvěma světovými válkami, tak se dokázala moderovat a dokázala se pozitivně využít ta energie. Negativní zvířecí, dejme tomu, když budu hodně hrubý. A v případě, že se nám, když to opět zjednoduším, nepodaří vytvořit nějakou evropskou identitu a tím pádem evropskou demokracii, a tím pádem ukázat, že tenhle proces může být úspěšný, tak si vlastně myslím, že naše civilizace směřuje k záhubě. Ale já jsem vlastně bytostný optimista, takže si myslím, že se nám to podaří a že v rámci toho celého procesu se nám postupně dlouhodobě podaří vybudovat nějakou evropskou identitu, založenou možná na nějakém duchovnu, nehledě na jeho barvu, toho duchovna, a že se to vlastně podaří. Myslím si, že tahle debata je docela dobrým kamínkem v té cestě, nebo na té cestě. Ne jako překážka, ale jako součást toho chodníku. Děkujeme. Doufám, že si připravujete dotazy. Než si je rozmyslíte, tak já se pánů zeptám, protože tady jste zmínili všichni svým způsobem v různých barvách krizi pedagogiky, krizi vzdělávání. Co jste tím měli na mysli? Tady sedí studenti, dokonce tu sedí i jejich vyučující, aby nás za chvíli nekamenovali rajčaty, nebo mě by zajímalo, jestli si studenti také myslí, že studují ve školách, které jsou v krizi. Myslíte tím, že jsou školy v krizi? Co je to krize pedagogiky? Škola je asi vždycky v krizi, to mě nepřekvapuje. Ale ta krize tady, té vzdělanosti, problém je, že používáme podobná slova, stejná slova, třeba já jsem použil slovo liberalismus, má přinejmenším tři významy, svobodomyslnost, určitou toleranci vůči jinému názoru, ale může znamenat také lhostejnost vůči jinému názoru, může znamenat liberální demokracii v tom klasickém slova smyslu, a ne v tom dnešním slova smyslu, a může to znamenat taky filozofii liberalistickou, že existuje jenom individuální člověk a jedinec vlastně, povýšený tedy na božstvo, že jak jsem o tom mluvil. Co se týče krize vzdělanosti, to je velký problém. Je to především krize humanitního vzdělání. Co se týče technického vzdělání a vzdělání vědeckého, tam je krize jiná, že se tam lidé moc do toho, že se do toho moc nehrnou, protože tam je hodně matematiky a je to docela namáhavé. Když to ty takzvané žvanivé obory, žvanivé před té politologii například, já jsem bohužel studoval i tu nešťastnou politologii, ale tenkrát ještě byla politická filozofie, jenže tenkrát to stalo pár procent lidí, že jo, a ne 20%. A bylo v tom víc Řecka, Říma a středověku než v nějakých dnešních studiích o politickém systému v Česku za posledních 15 let. Že jo. Takže ta krize humanitního vzdělání souvisí s tím, že vlastně se jaksi zbortil ten společný kosmos, ten společný, to, čemu se říkalo Weltanschauung, světový názor, že neobýváme vlastně by jakoby filozoficky neobýváme stejný prostor. Proč neobýváme? No protože jak jsem zmínil, od té renesance až po dnešek vlastně jedinou racionalitou jsou hypotézy a vlastně to, co objevila věda, čili racionalita empirického zkoumání je jediná. Jenže ta nejhlubší racionalita, kterou potřebuje člověk, to je vědět,
co obnáší dobrý život, jak by řekl Platón, co obnáší etika, jaký je ten existencialismus židovský vlastně. Ne ta řecká věda, která všechno rozbila na binární systém, ano, ne, ty otázky. Ostatní otázky jsou nepřípustné. Dnes prostě je filozofie v naprosté krizi a proto ta inteligence nemůže souznít s tou neinteligencí, tedy s těmi lidmi, kteří to vzdělání nemají. A protože hlásí tak neuvěřitelné bludy, jo, k nímž patří třeba ten projekt Evropské unie, podle mě, to je katastrofa od začátku, to je naprostý nesmysl. Jo. My nemáme evropskou identitu, my máme domácí identitu, máme jediný domov, je náš národ. Ne v tom zboštělém nacionalistickém smyslu, ale tak, jak to vytvořila Evropa. Evropa tvořila kdysi křesťanstvo, to znamená společnou civilizaci a možná by se z ní i národ byl býval vytvořil, to já nevím, je to možné. Jenže přišla reformace, přišla krize církve a po 30. válce už evidentně tady vznikly národní státy. Ale ty národní státy měly kořeny v těch královstvích, měly kořeny dokonce křesťanské. Ta původní království v tom feudálním smyslu vytvořila lojalitu těch lidí, tedy těch poddaných. Ta lojalita bylo slovo skloňované ve středověku snad nejvíc v politice. Všechno to byly lojality. Lojality vůči aristokracii, lojality vůči církvi, lojalita vůči králi a podobně. A z toho se vyvinul vlastně ten národní stát. A zvláště v tom novopohanském smyslu, pokud nelze se vrátit tomu křesťanskému, tak nám nezbývá, než se vrátit, tak jako to udělali Angličané, vrátit se, já jsem hlasoval pro Brexit mimochodem, jako Angličan, tak se vrátit k tomu národnímu státu. Ten národní stát byl tady celou tu dobu, co tady jsme od války, byl neustále jaksi považován těmi budovateli nové Evropy, byl považován za něco negativního. Ve skutečnosti, co nás zničilo, byl šovinismus, nacionalismus, především imperialistického pruského Německa, který byl tak virulentní. Já jsem sám učil především vývoj Německa 19. století. To jsou horory, stejné jako Hitler, které předcházejí. Veškerá inteligence Německa od největšího historika von Treitschkeho až po ostatní hlásala to samé, co Hitler. Jo? Drang nach Ostern, zlikvidovat prostě slovanstvo, že jo, obsadit Ukrajinu a tak dál. To tam všechno najdete. A teprve ta strašlivá krize 30. let, hlad v Německu, 6 milionů nezaměstnaných, my dneska žádnou krizi nemáme v porovnání s tím, co bylo, skutečně vedla k tomu, že se objevil šílenec, který ale mohl navázat na celou tu ideologii 19. století. Takže nemluvme o národním státu jako o zlu, tak jak to dělá Evropská unie, a zároveň tvrdit, že na základě jakési historické evropské identity, prosím vás, co to je ta evropská identita? To je naše společná civilizace. To je skutečně naše společná civilizace, která má, oni známe izraelské, řecké a římské kořeny, ale to není naše identita, to není náš domov, to je abstrakce. A tohle bychom si měli uvědomit. To je jedna, budování Evropské unie je naprostá krize eurozóny, že jo, krize legitimity. Nelze vytvořit legitimní parlament z 20 národů, které nemají ten pocit té lojality vůči sobě, přestože patří do zcela jasně jedné civilizace. Krásně to popisuje Chesterton před 100 lety už. Říká, existuje jakási jednota lidstva, homo sapiens, že se z toho dneska stal kult humanismu, to je tragédie, ale jiná věc. Ale existuje jaká, ano, my máme něco společného se všemi lidmi, bez ohledu na rasu, na příslušnost kulturní a civilizační. Potom jsme součástí jedné civilizace. Číňani jsou součástí jedné civilizace, dokonce Izrael tvoří samostatnou civilizaci. A my jsme součástí té evropské civilizace. Ale to není náš domov a nikdy nebude. Takže ještě k té krizi, to máme další krizi. A k tomu, k té humanitní krizi, tam právě v rámci té civilizace skutečně je potřeba hlásit hodnoty skutečně civilizační. Já jsem dokonce je učil na anglické univerzitě. To nejsou ty hodnoty, o kterých tvrdí, že jsou evropské, Evropská unie. To jsou naprosté bludy, to, co slyšíme pod termínem evropské hodnoty.
K evropským hodnotám patří civilizačním a ty se špatně učí. Velmi špatně. Patří například odlišná role ženy a muže. Ne, že si muži a ženy nejsou rovni, ale mohou mít odlišnou roli. Ne, že takových věcí je strašně moc. Vemte si třeba, jak vypadala kdysi ještě v 19. letě racionální diskuse. Abych se dostal z toho strašlivého já, tak musím uznávat objektivní, nezávislou realitu, ke které se může učitel odvolat. Učitel neučí svůj názor. Já vám říkám, je to tak a hotovo. To je k ničemu. Učit tím způsobem, že odkazuje na realitu, kterou sdílíme. Jestliže dnešní inteligence a takzvaný běžný lid, vulgus profanum, nezdílí tento stejný svět, tak samozřejmě tam musí nastat naprostý rozkol. Nemáme-li stejnou kosmologii a neobýváme-li aspoň filozoficky ve smyslu dobrého života stejný prostor, pak se nemůžeme domluvit. A samozřejmě pak se bouří zdravý rozum, takzvaný zdravý rozum. Protože ty intelektuálové žvaní naprosté nesmysly. Liberální inteligence dnes například mezi panem Pehe a mnou je propast. Taková propast, která je naprosto nepřeklenutelná. Jo? Takže tady máme jednu z těch krizí. Ale my jsme se dokázali vytvořit společnou měnovou krizi ekonomickou. Že jo? Takže těch krizí je skutečně mnoho, ale a jednodušší je vidět její symptomy. Demografické stárnutí. Že, když už jste mluvili o tom Japonsku, o tom stárnoucím Japonsku a o těch šílených dětech, prosím vás, proč je otec nevykopl z domova jako mě ve 20 letech? Je to hrozně jednoduché. Jo? Lidé, kteří pracují manuálně nebo v obchodě nebo prostě se zabývají praktickými věcmi, většinou nežvaní blbosti. Jo? Když to lidé, kteří žijí ve svých vlastních bludech, ve své vlastní intelektuální bublině, že jo, všechny jenom rozčilují. To je dnešní problém. Přestaňte studovat žvanivé obory a věnujte se Platonovi a Aristotelovi. Je čas na vaše otázky, vážení. Máme někam poslat mikrofon? Hlásí se někdo? Tady vepředu dáme mikrofon. Jsem slyšet, jsem. Jste, prosíme, nejdřív, představte se. A nejdřív pak... jsem Karel Bůna, děkuji. Jsem starší pán a jsem Broumovák od narození. A jsem naprosto bezvýznamný člověk a tahle bezvýznamnost mě teďka dovoluje, abych se přiznal k tomu, že jsem zuřivý přívrženec federalizace Evropy. Právě ta bezvýznamnost bude znamenat to, že se ani neobjevím v novinách, ani mě nebude nadávat, že jsem mizerný vlastenec. Snad jedině pan Tomsky na mě bude vzpomínat jako na místního šílence a pomatence. Prosím vás pěkně, jak jsem došel k tomu svému přesvědčení? Před několika lety jsem v Německu jel po dálnici a dojel jsem německý autobus, který měl na zadním skle velký nápis. Ich bin ein Bayer und in Europa bin ich zu Hause. Jsem Bavor a v Evropě jsem doma. Já jsem se nejdřív tomu smál jako dobrému vtipu a pak najednou mě došlo, jak by to asi vypadalo, kdybych já si na zadní sklo napsal, jsem Čech a v Evropě jsem doma. No pravděpodobně by to dopadlo tak, že by si každý druhý den mohl pořídit nový zadní sklo. A v tom jsem si právě uvědomil ten rozdíl v myšlení lidí ve státech, kde už se stýkali a potýkali s nepřátelení Francouzi, se najednou stali přáteli Němců a my v našem myšlení, který jsme byli cepováni desetiletí v tom,
že kdo je za hranicemi, je náš nepřítel a zaplať pámu, že máme naše zadrátované hranice, že ty nás chrání. Z tohoto přemýšlení, že jsme každý jiný, jsem došel taky k tomu, že federalizace prosím, ale ne zítra, ne pozítří, ne příští týden, ne za měsíc, ne za rok, ale podle mého názoru třeba za 20 let nebo 30 let, až vymřou aspoň dvě generace. Ty generace zkažený tím, že žili za osnatým drátem a najednou mají ten pocit, že společná Evropa je bude ohrožovat. Dneska dopoledne tady ten pan historik krásně vyprávěl o tom, kolik v Evropě vznikalo politických problémů, kolik chyb, kolik Československo od roku 1918 prožilo nejistých dob, katastrof, problémů a neřešitelných situací. Za 98 let ještě nemáme stabilní a dokonalý stát. To dokazují naše zákony, náš parlament, jednání našich politiků. A prosím vás pěkně, od Evropské unie, od spolku, který v různých obměnách existuje tak asi 50 let a měnil se tím, jak se přidávaly další státy, od té Evropské unie chceme najednou naprostou dokonalost. A ještě k tomu, protože v Bruselu nevládnou Marťani, v Bruselu vládnou ty, kteří jsme tam vyslali. A pokud vždycky vidím na obrazovce ty představitele Evropské unie, ty čelní, tak vždycky mě to připomíná někdy soudruha Brežněva, když se potácel někde po Kremlu. Skutečně vysloužili politikové, tam vysíláme, kterým jenom vytváříme trafiky a mladší lidi, kteří by mohli být progresivní v myšlení, tam nikdy nepošleme. A další fáze je to, že když teda říkám, že za 30 let, za dvě generace by mohla fungovat federalizovaná Evropa, tak se nesmí taky přeskočit žádná historická etapa. A to se bohužel následkem těch politiků stalo. Každopádně, kdybych je měl vyjmenovat, tak mě teďka rychle napadá to, že bylo až nezodpovědné rozšiřování Evropské unie, třeba o jihoevropské státy, teď o jihovýchod, teď už se zase mluví o země k Jugoslávě, ani s námi se nemělo tak moc spěchat, což dokazuje Vyšehradská čtyřka, protože pořád jsme nějaký separatisti. To byla jedna věc. Je pochybný, byl ve správném čase zavedená společná měna a pochybnosti následkem toho, co prožíváme, zrovna tak můžeme taky říct, že můžeme mít jisté pochyby o Schengenu. To všechno, to je přeskakování historických etap. Já řeknu ten nejprimitivnější příklad, jak bych dokázal rychle rozložit spojenou Evropu na cimpr-campr, kdybych najednou dokázal někde nechat rozhodnout, že třeba bude jenom jedna úřední řeč místo těch 26 překladů nebo 27 a že tou úřední řeči bude třeba, teď si vymýšlím, francouzština. No protože je málo lidí, kteří tady ovládou francouzsky, je málo lidí, kteří by byli schopni do Bruselu jít a domluvit se francouzsky, tak pochopitelně by nastal velký hulákání o nesmyslu, o blbosti, o potřebě Evropskou unii rozpustit. A pak ještě, a teď už budu končit,
Jeden z takových strašných faktorů je malá loajalita se spolkem, do kterého jsem já dobrovolně vstoupil. Já absolutně nebudu kritizovat ty státy kolem nás, ale zůstanu doma a vzhledem k tomu, že jsme malý stát, tak jsem názoru, že když jsem v nějakým spolku, že spíš bych se měl chovat jako aktivní trpaslík, než jako podvraťák pejsek, který vykukuje z podvrat a ty velký chytá za nohavice. Prosím vás pěkně, jak jsme si prošustrovali politicky takový to krédo nebo ten úvěr po roce 89, když najednou došlo k jednomu problému, a to bylo postavení radaru u nás v Brdech, a ten se nepostavil, protože najednou od českých monarchistů přes svaz palestinských studentů v Praze až po společnost Julia Fučíka najednou všichni byli proti. A to si jenom vzpomenu, to byla závažná otázka a tehdy nešel žádný dopis podepsaný nejvyšší čtyřkou v tomhle státě do Washingtonu. Jímala mě hrůza, když jsem teďka viděl, nebo když jsem se seznámil s tím, že ty čtyři podpisy byly a byly to odeslany. A víte, o jaký export se jednalo? O export sušeného mléka a sušené syrovátky v hodnotě 100 milionů korun, to znamená v rámci státního rozpočtu úplně zanedbatelné částky. Tak prosím vás pěkně, to, co chybuje Evropská unie, chybujeme taky my. My všichni, jak tady sedíme. Děkuji. Děkujeme. Já si dovolím reagovat jako první, protože asi toho mám k tomu, co nejméně říct. Kolegové jsou v tom mnohem kompetentnější. Já jenom tak úplně laicky k té vaší planoucí touze po Evropské unii a Evropské federaci. Já bych prostě asi rozlišoval, řekněme, i určitou lásku k Evropě. Já jsem sám žil 4 roky v Itálii a prostě Evropu opravdu mám rád. A Evropskou unii, to jsou prostě dvě různé věci. Evropanství a ten evropský politický projekt. Prostě Evropa je prostě úžasný místo k životu, jsem o tom přesvědčen. Ale o Evropské unii třeba já mám svoje určité pochybnosti, i když samozřejmě nejsem takový kritik, protože tomu taky ani nerozumím, jako třeba pan Tomský, ale myslím si, že by bylo na místě jako některé věci jako víc centralizovat a všechno ostatní nechat plavat. Vy jste začal tou dálnicí, jo, tak já ji zase skončím, já jsem zase po dálnici ze zmiňovaného Bavorska do Bretaně a pak už jsem nemusel řídit a tak jsem si doufal, že si tam nějak na té francouzské dálnici dám někde na té pumpě francouzský víno. A na staně byla cedule, že Evropská unie zakazuje nalévat víno. Já jsem říkal, ale já neřídím, tady ten pán řídí vedle mě. Ne. Ukázali na ceduli, no a tak jsme museli počkat až do Bretaně. Je to detail, ale skutečně asi tímhle způsobem ta cesta nevede, že někdo bude za mě rozhodovat v nějakých jako detailech a bude vymýšlet, jestli prostě budou mít myslivci pušky, nebo jestli nemůžou mít pušky, jo, takovýhle věci se tam nějak řešejí. Jako z mého pohledu bezpečnost, vnější hranice, určitý důležitý věci, obranu proti propagandě, centralizovat, všechno ostatní nechat plavat, ať si to udělají ty národní státy. Funguje? Jo, dobrý. Teďka
No, jsem se trochu v tom ztratil, že toho bylo víc. Nicméně já se tady k něčemu přiznám, nebude to znít úplně úřednicky, ale navážu na ten dotaz z publika. Já jsem ve sčítání lidu 2011, protože tam jsou dvě kolonky na národnost, tak jsem uvedl, protože si myslím, že to tak zkrátka je, nebyly tam třeba tři kolonky a v podstatě je to způsob, jak vyjádřit nějakou identitu, tak jsem napsal v první řadě moravská a v druhé řadě evropská. No vidíte, no, tak to už jsme dva a já jsem to v žádném vyhodnocení nikdy neviděl a čekal jsem, že tam aspoň v jedné kolonce někde vyskočím a tak bychom tam měli být dva aspoň. No ale teď, proč jsem to vlastně udělal a proč si myslím, já mluvím vlastně osobně, proč si myslím, že to je správné. Já se samozřejmě cítím jako Čech, ale prostě nebyly tam tři kolonky a zkrátka nějaká teritorialita je podle mě důležitá. Mám jednoho kamaráda, který je typický Skot a Skotové tohle mají velice hluboce zakořeněné. Oni jsou silní Skotové, jsou patriotističtí, ale zároveň jsou jakoby velice evropští. Ono se to ukázalo trochu i v tom Brexitu. Ne všichni samozřejmě. Někteří z nich jsou i britští. Uvidíme v tom druhém referendu třeba. Ale myslím si, že tohle je docela jakoby symbolické tomu, o čem mluvil pan Tomský vlastně na konci úplně na ten dotaz o pedagogice, protože on mluvil o národu jako o něčem špatném. Já si rozhodně nemyslím, že to je něco špatného, ale musíme nebo že to může být něco špatného, nebo že Evropa v tom vidí něco špatného. Nicméně musíme si uvědomit historickou perspektivu toho, co je národ a zda je to něco, co trvá věčně, anebo je to nějaká nádoba, kterou jsme si něčím naplnili. A když se podíváme na historii toho slova, respektive toho konceptu jako takového, tak vidíme, že on vznikal vlastně na začátku 19. století reálně, někde 17. ale jenom v pár státech a začal být univerzálním principem, podle kterého se chovala v Evropa až tak kolem roku 1848, když se to tak vezme. Předtím existoval intelektuálně, do velké míry samozřejmě obrození už v mnoha státech nějakým způsobem pokračovalo a na základě nějaké společenské reakce. Kdybyste mluvili o národu ve 13. století nebo v 15., tak vlastně nikdo tak si nebudeme vůbec rozumět. A teďka tenhle národ se dostal už v 50. letech do nějaké jakoby kritické pozice, ve které se vidělo, že ten svět, protože je příliš velký, tak tady neuměl úplně všechno zařadit pod tuhle kolonku. A já si myslím, že národnost je svým způsobem důležitá, stejně jako ta moje moravská a evropská národnost například, nebo tu, jak jsem si tam napsal, v té češtině ta národnost je zrádná, ve francouzštině máte národnost automaticky francouzskou a vybírat si vlastně nemůžete, že to slovo může mít více termínů v podstatě, ale viděl bych ji takhle. Třeba viděl bych i teritoriálně, viděl bych i na úrovni toho kontinentu. No a to je vlastně i otázka toho, vy jste mluvil o tom, že Evropa je civilizace. Já s tím souhlasím, ale proč to nemůže být zároveň i identita? Když národ může být identita, tak proč ne civilizace vlastně? Dobře, no já gratuluju tady kolegovi, že má moravskou národnost, ale jako Čech přesvědčením, moje mateřština není čeština, jako Čech přesvědčením bych řekl, že Morava je historicky česká země, máme českou společnou kulturu, oddělená od Čech nevysokou vrchovinou a názorem, že by měla být oddělena víc. A to máte smůlu tedy. Já nejsem. To je právě... musíte být separatista. Každý nacionalista je separatista. A to je právě ten rozdíl. To nejde. Máme společnou kulturu, ale musíme se trošku separovat. A to je skutečně moravský názor, že jo? Ta Vysočina, kterým já říkám, teda nevysoká vrchovina, jo? Skutečně by měla být trošku dál. Každopádně národy samozřejmě vznikají a zanikají. Já mám britskou takzvanou národnost, ale to je státní příslušnost. Angličané nerozlišují mezi těmito dvěma slovy. A existuje od roku 1707 teprve. Že jo? A teď najednou vidíme, že v tom Skotsku už se jim to nějak přijedlo, že jo, ta britská národnost. Já jsem marně pátral, jak je to možné, že ti Skotové v tom 19. století tomu ohromnému obrození, nebo jak to nazvat, národů,
To nebyli jenom Češi, to byli i Norové a jiní, že jo, kteří najednou objevili tu krásu společné specifické národní kultury a nejenom té univerzální řecko-římské kultury, latinské. A ptal jsem se svého profesora Scotta, Scotti jsou vynikající řečníci, on byl skutečně fantastický řečník, a ptal jsem se ho, prosím vás, co v tom 19. století, že vás to nenapadlo? A on říkal, víte, to britské impérium, to byla úžasná firma. Jo, jim se tam opravdu dařilo výborně. A teď už jak si ten londonocentrismus, nebo jak bychom to nazvali podle Moraváku, jo, už tak moc nefunguje, že už prostě ty Skotové mají pocit, že by jim mohlo být lépe. Ovšem teď ztratili tu ropu, tak naději nemají žádnou. Samozřejmě Skotové umí totiž velmi dobře počítat. Tak to tomu nacionalismu je to problematické, samozřejmě je založen vždycky na nějaké mytologii, ale jestliže nás nespojuje křesťanství dnes, tak nás může spojovat národní kultura. Můj profesor na Land School of Economics už před 25 lety, když vznikla Maastrichtská doktrína, napsal knihu, Sjednocováním Evropy zpět k národnímu státu. Já se obávám, že skutečně tento trend můžeme dnes a denně pozorovat. Pokud ho někdo nevidí, je jedno, co my si přejem. Jestli vám se líbí ideál utopie v federativní Evropy a mně se nelíbí. To jsou jenom emoce, to jsou jenom postoje, ale musíme pozorovat, co se děje. A ty negativní skutky toho násilného byrokratického sjednocování Evropy přece vidíme každý den. Ale myslel jsem si, že tu máme mluvit o něčem jiném. Že bychom měli mluvit o té hlubší krizi Evropy. Tohle je jen takový výhonek té krize. Ten pokus, že prostě skutečně se vytvoří společný národ, jo, v Evropě. Já tomu nemůžu věřit po těch 300-400 letech vývoje. Historie je silnější. Podívejte se třeba na Brexit v Británii. Že jo. Ta historie se ukázala silnější. To tisícileté království, ta suverenita parlamentu, které se učí děti od 7 let ve škole, že jo, to nakonec muselo zvítězit. Že jo. A navíc my Britové, já jsem volil Unii v roce 75 v referendu britským, ale po Maastrichtské smlouvě už jsme nebyli, my Britové, tedy už jsme nebyli ve stejné Evropě, že jo. Už jsme se dostali do utopického projektu, jako byl kdysi Sovětský svaz, něco podobného, byť založeno na liberalismu, ale ten já považuji za neméně negativní. Vy jste řekl, ta tradice toho britského parlamentu, ale teď já si myslím, že se děje něco většího, jde to vidět na tom, že v podstatě teď se zpochybňuje v podstatě vůle Evropského parlamentu v rámci toho soudního rozhodnutí, že tady se děje opravdu, ale vlastně zpochybňuje. Já budu reagovat na to předtím. A to je to, že... Co se týče toho Brexitu, jestli můžu, to není pravda, a vy neznáte anglickou ústavu, já se nedivím, ona je nepsaná totiž. Nemůžete si ji přečíst. Když já jsem v ní byl vychován, já jsem maturoval v Anglii, měl jsem občanskou výchovu. Anglický parlament, já to tady nevysvětlím během 5 minut, ale v podstatě ten konflikt Angličanů, těch vzdělaných Angličanů, těch konzervativních Angličanů, těch Toryů a těch politiků na této straně, 180 poslanců Tory konzervativní strany byl pro Brexit, tak tam je problém konstituční, že prostě Maastrichtskou dohodou suverenita anglického parlamentu definitivně padla. My jsme hlasovali pro členství v Evropském hospodářském společenství, European Communities, a nikoli budovatelskému projektu, který má násilně evropské národy nějak vtlačit do nějakého jednoho národa. To je tak něco absurdního pro Angličany, že to nedokážu vysvětlit snad jenom tím, že je to tisíciletá říše, že má monarchii a že vždycky má suverénní parlament, který rozhoduje. Tento parlament se hlasí 483 poslanců vůči 53 rozhodl, že rozhodne plebiscit. Se rozhodl ten parlament. Uzná, že to nelze jinak. Že prostě už narůstá nevůle lidů, tak jako v historii. Nezapomeňte, že až do 19. století byli Angličané ozbrojeni.
tak jako Američané v podstatě. Čili konflikt elity s lidmi byl nesmírně nebezpečný. To je v anglické konstituci velice silný princip. A načiž dnes, prostě jakmile tato nevůle tady vyrostla až do hlasování, 55% vůči 45% bez Skotska a Severního Jirska, které má jiné zájmy samozřejmě, a jsou to jiné národy, tak to je dostatečně velká většina. A není dostatečně velká ta prohra, pro ty, kteří prohráli, tam máme ten problém. Angličané tradičně, když nenávidí volby. Když jsou volby, tak odvolí a už o tom nechtějí slyšet. Američané, těm kampaň volební nekončí nikdy. A dnešním rozpolcení to uvidíme, co to bude za šílenosti, které se budou dít ve Spojených státech. V Anglii to tak není, ale tentokrát poprvé skutečně se objevilo mezi těmi, co prohráli, že neumí prohrávat. Jo? Že se tam objevilo určitý procento lidí, Angličané jsou hrdí na to, že umějí prohrávat. Ne vítězit, ale prohrávat. A najednou se tady objevilo nějakých 10, možná 15% inteligence, která s jakýmsi morálním nadřazením, morálním povýšením se prostě chovala vůči těm, kteří chtěli hlasovat proti. Jo? A ti strašlivě utrpěli a teďka tam zlobí ten vrchní londýnský soud, který prohlásil, že paní Theresa Mayová musí se chovat v těch, musí se chovat podle konstituce, tedy té staré konstituce, ty královské privilegia, takže vlastně nutí k tomu, aby ta vláda to všechno dělala pomalu, aby to vlastně brzdila, ale ona neřekla, ten ústavní soud neřekl, že ten Brexit neplatí, to nesmí, to je politikum, jo. Navíc jde jenom o tu metodu, kterou se má chovat. A teď máte parlament, který většinově je proti a musí teď souhlasit s tím jednáním a volit proti své vůli. Ale on to zrob udělá. Angličané to vždycky udělali v historii. Mezi anglickou demokracií a francouzskou je zásadní rozdíl. Ta jedna je jakobinská, obchází lid, a ta druhá anglická neobchází lid. Nikdo nepopírá, že národ rozhodl v Anglii. Jde o to, že to chtějí tak zbrzdit a tak zkomplikovat, aby to potom nakonec všechny otrávil. Nechme ostrovany ostrovany. Jenom té ústavy anglické. Nechme ostrovany ostrovany. Já mám mimochodem velmi dobrého přítele Brita, Londýňana, který tady žije 8 let a hlasoval proti Brexitu a v Turánu, jak uslyšel, že je Brexit, tak si šel požádat o české občanství. Minulý týden udělal zkoušky z češtiny a oddechl si. A pane Tomský, upřednostněte vaši půlku českou nebo moravskou a nechme tu ostrovní kulturu chvilku stranou. Vraťme se. Jasně. Máme dotazy v publiku? Má někdo odvahu? Wow, dotazů je hodně. Tak to vezmeme tam. Dámu dáme jako první. Pak tam máme pány. Já se jmenuji Hruba a chtěla jsem říct jenom, že v 89. jsem byla strašně ráda, když se změnil režim. Jo. Pak jsem byla docela ráda, že vstoupíme do Evropské unie, ale že to bude, představovala jsem si tak, jak to říkal pan Tomský, nebo že to bude jako hospodářský, prostě volný pohyb osob, služeb, jo, prostě takhle. A ne, že to bude, mě to připomíná teď, co vy na to řeknete, mně to připadne, jako když jsem žila v minulém režimu a nastala normalizace. Byrokracie, omezování, konec svobod, prostě mně to připadne, že jsme se zbláznili. Jo. Děkujeme za poznámku, tak pánové, co si o to myslíte? Zbláznili jsme se? Byrokracie stoupá? Pan Bouma? Jako z mého hlediska, já taky jenom krátkou poznámku, mám ten dojem, že Evropská unie právě několikrát jako velmi necitlivě a nešťastně sáhla na svoje vlastní kořeny, což na evropské kořeny, což třeba že evropské soudy třeba rozhodovaly opakovaně ve prospěch jakéhosi příkazu italské vládě, že musí ve státních školách sundat kříže ze stěn, což jsou
věci tak jakoby sebedestruktivní. A Berlusconi, já nejsem žádný obdivovatel Silvia Berlusconiho, rozhodně ne, ale on tenkrát řekl velmi rozumnou věc, řekl, podívejte se, tady vůbec nejde o to, že si každý nemůže věřit, co chce. Každý si může věřit, co chce. Ale ten ukřižovaný Kristus, to je náš kulturní symbol, symbol naší otevřenosti vůči ateistům, muslimům a všem těm, kteří sem přicházejí. A ty kříže nesundali. Jo? Takže myslím si, že podobný jakoby signály z toho centra, že my vám vlastně budeme nějakým způsobem nově vykládat a vytvářet tu identitu, jsou nesmírně, nesmírně nebezpečný. No ale já bych ještě k tomu mohl něco dodat. Já jsem sledoval tu aféru, nakonec italský parlament hlasoval z těch kulturních příčin, jak říkáme, což je teda smutné svým působem v katolické Itálii, ale prošlo to jenom zásluhou hlasování komunistů. Takže tady vidíte ty paradoxy té unie, ale to, že je unie antikřesťanská, snad by mělo být jasno, i když našim katolíkům tady, lidovcům a podobně, to vůbec jasné není. Že to já nad tím žasnu, protože ten útok, dokonce to říká kristofobie, dneska je všechno fobie, že jo, taky kristofobii vymysleli ti odpůrci. Skutečně ten člověk, jak si ta unie je svou podstatou protináboženská, že o tom snad není pochyb. Dáme prostor dalšímu dotazu. Tam pánové se hlásili vzadu, jestli si to pamatuju. Tam. Já bych se rád zeptal pana Tomského, jestli k britské tradici patří nepouštět své oponenty ke slovu. Tím bych začal a pak ještě něco taky na vás, ale asi i na ostatní. Vy jste zmínil nebezpečí islámu. Na druhou stranu, co jste zmiňoval, víra ve vlast, jo, nějaká identifikace s prostorem, ve kterém člověk žije, třeba vědomí, různosti, role ženy a muži v rámci společnosti. A nejsou právě toto hodnoty třeba, které jsou v Turecku běžnou součástí identity. No, můžete to sami říct i o Rusku. Jo? Tam právě jako o různé roli ženy a muže ve společnosti málo kdo pochybuje. Takže chtěl bych se zeptat, proč pro vás jako člověka tradičních hodnot je islám takový nebezpečí, když většina, kdybyste se kouknul na Turky v německém parlamentu, tak pravděpodobně jejich politická orientace bude velmi podobná křesťanům v tomhle parlamentu. Jo, takže proč to vidíte jako nebezpečí číslo jedna? Ano, já to vidím skutečně, je to na mě otázka. Já to vidím jako největší problém Evropy momentálně. Podívejte se na to geopoliticky nejdřív. Do roku 1683 s výjimkou vyhnání Maurů z Portugalska a Španělska, zatlačoval islám, pronikal islám do Evropy. Od roku 1683 obléhání u Vídně začal Západ zatlačovat islám. Řecké povstání, Černá Hora, Srbsko a tak dále, Rumunsko. Postupně se osvobozuje poslední zemi, kterou anektovalo Rakousko a Bosna Hercegovina, myslím, že 1908. Takže zatlačil islám. První světová válka vedla ke zhroucení Turecka. To považoval můj profesor za vůbec největší katastrofu Evropy. Turci dokázali držet ten arabský islamismus, řekněme, nebo tu pouštní filozofii, takovou fundamentalistickou, přece jenom trochu na úzdě. Ale problémy v islámu jsou ohromné. My jsme tedy potlačili ty arabské státy, byly okupovány po první světové válce, Turecko se snažilo islámu zbavit a inteligence v arabských zemích a islámských napodobala Evropu, Evropa pořád ještě vykazovala určitou sílu. Ještě v 50. letech, když se podíváte na všechny vůdce islámských států, tak v kravatě samozřejmě, manželky, děti, všechno oblečený západním vzorem, po nás jsme byli pro ně vzor, ale stále jsme byli nepřítel. Jistě jste si všimli, ti, kdo studujete novodobou historii, že
že arabské a islámské státy byly na straně Sovětského svazu proti Západu. Evropy jsou dvě. Východní a západní. Naprosto odlišné svou politickou kulturou. Jsou to dva civilizační okruhy, dalo by se říct. Velmi, velmi odlišné. To nepochopení je velmi běžné dneska. Takže tady skutečně pořád ještě ten Západ na jedné straně měl vliv na tu sekularizaci těch arabských států, hlavně socialismus a dokonce i Hitlerův národní socialismus byl velmi úspěšný, že jo, velký šejch a vůdce Jeruzaléma se nechal fotit s Hitlerem a podobně, že jo. Pořád ten arabský svět jakoby byl proti nám. A pak se stala úplná tragédie, sovětská invaze do Afghánistánu a americká podpora mujahedínů. Všichni arabští politologové se shodují na tom, že tam to všecko začalo. Ale nezačalo to jen tak. Asi z 30 zemí se stáhli lidé, mladí lidé, kteří chtěli bojovat proti sovětskému ateismu, a po pádu sovětské okupace Afghánistánu vlastně v tom boji pokračovali proti Západu. Na to je skutečně absolutní konsenzus mezi tedy arabskými politology, kteří o tom něco vědí. Ale zároveň to došlo ke krizi arabského světa. Ty diktatury se přežily naprosto, byly neúspěšné. Západ nesmírně zbohatl v 50., 60., 70. letech. Začíná stagnovat, řekněme, tak od konce 90. let teprve a velmi mírně, že ta stagnace není tak strašná, jak vyprávějí ti chudí, o kterých jste mluvil, ale vy jste mluvil o těch chudých, kde je spíš mentální chudoba, kde je rozvrat rodiny, tam jsou jiné problémy, které nesouvisí s životní úrovní tak úplně a vedou potom k určité chudobě a závislosti na sociálním státu. Ale ti takzvaně chudí, kteří se bouří v Americe, vemte si, že v Americe klesla nezaměstnanost z 10 na 5% během posledních 6 let. Jo, že jejich životní úroveň, také, i když stagnují v porovnání s tou vyšší vrstvou, tak zase kupují laciné zboží díky globálnímu obchodu, samozřejmě tam je určitá výhoda, takže ten ukazatel ekonomický sám o sobě nestačí. Ale nebudu mít o ekonomii. Prostě arabský svět je znovu ve varu, že jo, pochopitelně. Asi 20% vlastně té inteligence, která se sekularizovala a liberalizovala, a jistě pod vlivem internetu a podobně, se zbouřila, si vůbec nevšimla, že pro naprostou většinu lidí bylo politickým řešením právě ten islám a že ty bojůvky mujahedínů a Al-Kaidy a Talibánu a všech hráli obrovskou, byť velmi skrytou roli v době teda ještě sovětské okupace a americké invaze do Afghánistánu. Čili tady máme obrovskou vlastně demontáž těch jakoby napůl západních států. Můžu to položit ještě teda jednou tu otázku. Vy jste začal teď mluvit o historii. No, ale mě, tam je to nebezpečné. Mě zajímá politická současnost. Vy jste tady brojil proti humanismu. A teď mě řekněte, proč pro vás jako konzervativního katolíka není spojenec konzervativní muslim víc třeba než ateista. Ty hodnoty, co já jsem s tím seznámený, tak jsou velmi podobný. Tak v čem vidíte problém islámu, kde se víra v Boha nerozpadla? Máte pravdu, já jsem se trošku odklonil. Já jsem chtěl ukázat, že ten problém nebezpečí do islámu je geopolitický a že zachvátil vlastně všechny země, které mají islám jako legitimitu. Všimněte si rozdílu třeba státu, jako je Indonésie, kde není postavená legitimitě islámu, kdežto Pakistán a Bangladeš se otrli od Indie na základě právě této legitimity. Tu má Saudská Arábie, že jo? Tu mají Emiráty a to se snaží prosadit teďka ti všichni, co tam bojují. A tam je ten antagonismus proti nám silnější. Jestliže se dal otázku filozofickou, jak to, že konzervativní nebo konzervativec nezdílí podobné hodnoty s islámem, je to tak? No, ale mě nejde o filozofii, jo? Mě jde o... No, o etiku. Ne, mě jde o politiku. Když máte v Německu silnou tureckou menšinu, no, která má nějakou představu o tom, jak má být uspořádaná společnost, tak to, co já si myslím, že většina těch reprezentantů turecké menšiny v Německu, jo, a jsou i v parlamentu ty lidi, tak budou mít vlastně názorově velmi blízko třeba k CDU. Jo, a když byste jel do Turecka,
tak co se týče v názorech na uspořádání společnosti, tak ty hodnoty, které vy zastáváte jako konzervativní křesťan, tak já nejsem křesťan. Tak neznám dostatečně váš profil, ale většinou o těch hodnotách, co jste tady mluvil, tak byly v zásadě konzervativně křesťanský. Tak já jenom říkám, že v Turecku najdete úplně podobné hodnoty. No já vám, takže já jsem vám správně snad rozuměl. Podívejte se, mezi islámem a křesťanstvím je velmi hluboký rozpor a rozdíl. Zcela evidentní. Křesťanství hlásá monogamii, nikoli poligamii. Křesťanství, aspoň v tom katolickém slova smyslu, není puritánské, ani militantní. Je v podstatě pacifistické. Islám je militantní. Jeden z největších specialistů ve Francii na islám shodoukost je Čech. Je to Zdeněk Mille. Můžete si ho vygooglovat. Vynikající texty, který říká, že naše největší problém nepochopení islámu je, že nám, on je tedy ateista zřejmě, a říká, že pro nás náboženství a duchovní hodnoty jsou vlastně hodnoty míru, smířlivosti, odpuštění, hodnoty tolerance, řekněme i také do jisté míry. Kdežto, a je pro nás velmi těžké pochopit, náboženství vítězného vojevůdce, kde mstivost, pomsta a válka jsou chápány jako duchovní hodnoty. To říká jeden z největších arabistů, Zdeněk Miller, ve Francii. A tvrdí, že tomu je tak, protože židovské a křesťanské náboženství je náboženství porobených, utlačovaných. A že tady je ten zásadní rozdíl. Nechávám to otevřeno, ale skutečně puritanismus islámu je věc pro mě děsivá. Já jsem tak trošku alkoholik, víte, takže už i z toho hlediska. My jsme samozřejmě v křesťanské historii také měli puritány. Měli jsme je v Anglii, ve Skotsku byl to Calvin především, ve Švýcarsku, že zakázat alkohol, ale islám opravdu je neúprosný v těch svých nápadech. Například já jsem učil arabské děti angličtinu v chudinských čtvrtích v Londýně a tam všichni ty kluci vyhnali z té čtvrti psy. Psi jsou nepřijatelní, i pro islám pokousali Mohameda, že jo. A prostě ty kluci si vzali do boje, že jo, proti tomu. Nebo ve školách, když nám přibylo těch islámských dětí na 15%, tak si prosadili zákaz vepřového, že jo, a tak dál, a tak dál. Můžeme jít do nekonečna, že se dnes Evropská unie trochu přizpůsobuje vys té příšerné reklamy na cigaretách a nyní přijdou i na alkohol, i na víno. Evropská unie už to plánuje, už to má rozpracovaný, už jsem ten plán viděl, tak tam se možná můžeme tomu islámu přizpůsobit. Ale mně se to nelíbí, prostě. Mně se to skutečně nelíbí. Nepovažuji to už za žádné hodnoty. Já si myslím, že člověk, tak jak říká tady kolega, by měl s těmito věcmi se poprat sám. Protože samozřejmě alkoholismus může být nebezpečný, ale i láska je nebezpečná. Z lásky se i vraždí. Já se bych k tomu mohl stručně reagovat. Samozřejmě, že je to tak, není to volná asociace, ale to volná reakce. Nereaguju přesně na váš dotaz. Chci říct, že samozřejmě každé náboženství je ambivalentní, bytostně ambivalentní. A týká se to i křesťanství. I křesťanství může nabít nějaké podoby, která je individuálně nebo kolektivně destruktivní. Jo? O tom není pochyb. Proto není možné dělat žádné obecné soudy a říct prostě, že já nevím, buddhismus je dobrý a islám je špatný. Ale přes tuto bytostnou ambivalenci, která patří k fenoménu náboženství, protože náboženství pracuje prostě s silnými, strašně silnými obrazy a že Nietzsche říkal, to, co je bezpodmínečné, je patologické. Já s tím nesouhlasím, ale prostě jakmile začnete pracovat s nějakýma bezpodmínečnýma věcma a představama, jako je třeba věčný život,
tak to je, to musíte vyvažovat po milimetrech, jinak dostanete do hry takový energie, který buď to zničí vás, anebo svět kolem. Jo? Třeba současný islám je tak strašlivě přeeschatologizovaný. Víte, co to je? Eschatologie, to je ta nauka o věcech budoucích. Jo? Křesťanství má svoji eschatologii, islám má svoji eschatologii, judaismus má svoji eschatologii. A islám je zoufale prostě přetížený tím důrazem na onen svět. A takovým bizarním fenoménem je třeba, jsou ty sebevražedné atentáty, když se ještě k tomu mluví o mučednictví. Podívejte se, takže ta bytostná ambivalence náboženství, která se samozřejmě týká i křesťanství, je k tomu dost historických příkladů, ale neznamená, že my nejsme schopni udělat jaksi určitou analýzu toho potenciálu náboženství směrem k násilí. A já hájím takovou značně politicky nekorektní tezi, že islám má o něco, o trošičku blíž k tomu násilnému zneužití než křesťanství. A odůvodňuji to velmi schematicky třemi věcmi. Osobou zakladatele, ranými dějinami a obrazem Boha. Jenom úplně stručně. Osoba zakladatele je v islámu i v křesťanství hodně odlišná. Mohamed byl prostě geniální strateg, politik, bojovník, generál, a který Ježíš umírá na kříži s modlitbou Otče odpustím, neboť nevědí, co činí. Když se tedy fundamentalizujete, když se budete vracet k těm pramenům, k osobě zakladatele, tak se v jednom případě vracíte prostě k mírumilovnému člověku, který se nechal zlikvidovat, a v druhém případě, v případě Mohameda, k velice úspěšnému člověku, který prostě rozjel říši. A to se týká i toho rané historie. V křesťanství do Konstantina přišlo několik vln pronásledování, když to islám rozjel bezprecedentně úspěšnou expanzi do té doby křesťanské Sýrie, do té doby křesťanského Egypta a tak dále. Takže zase, jakoby v tom DNA toho islámu je prostě něco jiného. Já neříkám, že to horší nebo lepší v tuto chvíli, jo? Ale je to prostě jiné. Řekl bych, že taková ta blízkost k té razanci, tomu prosazení, jak je tam více jak těch 15%, to říkají všude, tak se prostě jakoby kvantově začne měnit to chování, ty komunity. Prostě je to tam vypsané. A když si vezmete ten obraz Boha, zdánlivě každý člověk má obraz Boha, buď to hloupý nebo méně hloupý, buď toho popírá nebo přijímá, ale každý člověk má jakousi mentální reprezentanci toho, co si představuje pod tím slovem Bůh. Tak ať už jsme věřící nebo nevěřící, lze to jednoduše pochopit. Základním atributem Alláha je jednoosobovost, jedinost. Základním dogmatem islámu je tavhid, že v něm není, je v něm prostě totální jednota a jedinost. V křesťanství je ten vrcholně paradoxální obraz, že v tom Bohu je věčně pluralita. Jo. Mluví se o Otci, Synu a Duchu Svatém. Je to obrovský paradox a mystérium všech mystérií, ale řada lidí, vemte si třeba už 1935, skvělý myslitel Erik Peterson napsal knihu Monoteismus jako politický problém. A mnozí další říkají, podívejte se, on ten obraz Boha, on po staletí pomaličku penetruje do kultury a mentality a mnozí si myslí, že taková ta politicko-právní tendence islámu k té monokultuře souvisí s tím obrazem Boha. Já bych vás rád doplnil. Já jsem tady přinesl svůj výbor z Chestertona. Chesterton má ohromné dva vtipy na islám. A to úplně stačí. V tom jednom říká Alláh je jediný, ale zdá se mi, že ani Bohu není dobře samotnému. A ten druhý vtip je rozdíl mezi křesťanským a islámským mučedníkem. Islámský mučedník obětuje svůj život nikoli jako ten křesťanský z lásky k životu, ale z nenávisti k životu. Posuneme se dál v naší diskuzi. Kdo se zeptá, kam dáme mikrofon? Tam se někdo hlásí, tady vidím
dámu. Mohla bych poprosit o názor pana Chmelaře. Já mám pocit, že neustále je mu bráno slovo a vlastně nemůže se dostat a že určitě nám měl co říct. Děkuju. A teď o názor na co? To bylo vlastně ještě před tou velkou tou a on ví, co chtěl říct. Děkuji za slovo, já jsem nechtěl přerušovat autority. Nicméně, já jsem se chtěl vrátit čistě technicky k jedné věci, to s tím vínem na dálnici, už jenom protože u nás si na dálnici víno můžu koupit, tak si myslím, že to nepůjde z Evropské unie, ale to s tím souvisí s tím problémem. V případě, že existuje nějaký dojem, že něco nám Evropská unie zakazuje a nezakazuje, tak je to taky problém Evropské unie. Není to tak, že to můžeme prostě říct, ne, to není problém Evropské unie, je to její problém v tom, jak se prezentuje a v tom, že vlastně tyhle věci reálně řeší, to je pravda. To jsou to zkrátka maličkosti, které by... A všichni to říkají v tom Bruselu, to je ta největší vtip. Oni velice často vám říkají takovou adáž, která zní big on big things, small on small things. Velký, musíme být velcí na velkých věcech a malí na malých věcech. Tou větou to v podstatě ale často končí. Takže, ale ten problém si uvědomuji. Ten další možná důležitější věc, kterou jsem chtěl říct, je ten vztah vlastně identit, že pan Tomský řekl, že já musím být separatista, když se cítím národnostně, ne národnostně, ale když jedna z mých národností, dejme tomu, mých identit je v podstatě moravská. Ale já právě v tomhle je ten základní rozpor, který si myslím souvisí s tou debatou, kterou tady máme, že já si nemyslím, že to je exkluzivní, že já musím mít pouze jednu národnost nebo být nějakým způsobem separován od toho zbytku. Vy jste Brit a Čech, dejme tomu, ale zároveň jste exkluzivní z těch dvou. Já bych nerad tady rozdělával tu diskuzi jako takovou, ale věc je ta, že já ten svět vidím poněkud hierarchicky v tom smyslu, že národnost tady existovala nějakých několik stovek let, lidská civilizace trvá v prakticky tisíciletí, měli jsme tady úplně jiné kolektivy a úplně jiné komunity a ty se různě obměňovaly a nějakým způsobem se institucionalizovaly jako národnost. Měli jsme tady městské státy například, měli jsme tady normální státy, měli jsme tady monarchie, všechno to vlastně my filtrujeme dnešníma očima nějakých států s hranicemi, ale často to byly, všechno to byly myšlené nějaké v podstatě teritoria, měly často geografický charakter, ale někdy ani to ne. Když například Alexandr Veliký dobýval Indii, tak to je absurdní představa, co se kreslí na mapách, že to začalo mít nějakou jinou barvu. On tím prošel tou zemí a pak jí prošel zpátky. A my si to kreslíme, jako kdyby tam byla nějaká nová říše. Nebo Džingis Khan, ten taky to prostě v podstatě jenom projel na koni. Ale nezměnil nic. Ty komunity v podstatě vždycky byly tekuté a ta obrovská urputnost toho, jak trváme na nějakých čarách, které jsou vektorově velice přesně na zemi udělané, tak si myslím, že nás vrací vlastně od toho dlouhodobého trendu, že já si myslím, že hranice mimochodem mají být, zvlášť Evropská unie by je měla svým způsobem bránit. A na druhou stranu, ta myšlenka, kterou potřebujeme podle mě v evropské identitě, je to, že hranice jsou relativní, že se mění a že my si je definujeme my sami, nejsou nikdy definitivní. A v podstatě říct, že já rozhodně nechci hranice kolem Moravy, ani nechci hranice kolem České republiky, chci samozřejmě se cítit bezpečně, myslím si, že tím adekvátním jsou hranice kolem Evropy, byl bych radši, kdyby byly vysoké z nějakého humánního hlediska, ale zároveň chápu ty tlaky, které existují mimo Evropu, geopolitické, a myslím si, že hranice tam jsou potřeba. Na druhou stranu chci třeba můj prostor mít co nejširší a teď v téhle generaci vidím svůj prostor široký, jako je zhruba Evropa. V tom smyslu, že tam bych se chtěl v tomhle prostoru pohybovat a nějakým způsobem v tomhle prostoru existovat, protože mi přijde dostatečně velký na to, abych sám sebe v něm realizoval a zároveň, abych se prostě s ním sebe identifikoval. A to neznamená, že se necítím být třeba lokální patriot v Brně. A že mám vztah k půdě například. To si s tím vůbec neprotiřečí. To je komplementární, bych řekl. Máte další prostor k dotazům. Využijte ho. Kdo se chce zeptat? Kam pošleme mikrofon? Zatím nikdo se nechce zeptat. Chcete přestávku? Jste unavení? Ne, tak dáme dotazy. Ještě
Tak já jsem Eva Dittrichová, já bych se chtěla zeptat... Mikrofon blíž k ústům, neslyšíme. Já jsem Eva Dittrichová a já bych se chtěla zeptat pana doktora Boumy, jak začal tu přednášku tím, že jsou zajímavé ty různé hranice mezi lidma a mezi různýma fenoménama, tak mě by zajímalo, co si myslíte o hranici mezi těma starými a mladýma. Něco jako reakci na to, protože je to tady docela hezky vidět. To je výzva. Co si myslím mezi hranice mezi starými a mladými? No, já nevím, co bych si měl tak úplně přesně rychle myslet. V každém případě především, já se domnívám, prosím. Můžu to ještě doplnit, protože vy jste vlastně tu svůj úvodní řeč řekl, že je zajímavý se kouknout na Evropu jako i na ten souboj mezi starými a mladými. Takže já jsem myslela tohle, já jsem se rozhodně nechtěla... Ne, já tomu rozumím perfektně, děkuji, já za tu otázku děkuji, dobrá. Já jenom jsem chtěl prostě nějakými takovými floskulemi získat čas, abych si rozmyslel, z jaké strany na to půjdu. Především, já se tak trošku domnívám, že v Evropě se přestává zvládat fenomén stáří. Že taková ta, když vidíte... Teďka opravdu nechci se někoho dotknout. Já si myslím, že prostě stárnout je veliký umění. Prostě když použijeme zase prostě jakýsi model, schéma, který nám může pomoct, prostě člověk by měl v životě projít nějakými stádii a prostě nějakou tou identitou, do které určitě to evropanství může přijít. Erik Erikson říká, jenom ten, kdo ví, kdo je, může vytvořit skutečnou intimitu, to je to další stádium, tedy vztah, který nestojí na nějaký eroticko-sexuální blízkosti, ale skutečně blízkostí lidí, duší, realistickým vztahem, prostě pohledem stejným směrem. Takže kdo nemá identitu, nemůže prostě zvládnout intimitu. No a potom tedy je tam nějaká ta generativita, že prostě ten člověk jakoby bojuje, zápasí, miluje, stará se, že doufejme, že tady položí to centrum mimo sebe, a k tomu se vztahuje, že to není ten egoman, co čumí prostě do toho, jak se tomu říká, to selfie, že si dělá takovýhle patologický všelijaký fenomény. Ten člověk teda řekněme něco, a potom ale už ty síly ubývají a ten člověk by měl ještě svíst ten poslední zápas, jak říká Erikson, o tu naději. O tu naději. A já se bojím, že žijeme že tady na západě my to téma stárnutí vytěsňujeme, že se tady prostě děláme všelijaký náboženský kulty, pseudonáboženský kulty zdraví a mládí a krásy a že ty lidi dneska prostě neumějí být staří a že často mám ten pocit, nechci generalizovat, chraň pán Bůh, že ty lidi zkrátka se jakoby mentálně, ale i voličsky stavějí proti vlastně rodinám, mladým lidem, že si prostě řeknou, já prostě ještě si urvu volbou nějakých populistů, prostě něco pro sebe a po nás, když to nadsadím, po nás potopa. Že takový ten obraz, který třeba mám ze svého dětství, z Orlických hor, jak tam sedí stařenka krásná, bělovlasá paní před na zápraží a takovýma laskavýma očima se dívá na ten svět, na to mladý hemžení a přebírá prostě ty kuličky růžence v prstech a je v ní pokoj, je v ní mír, je v ní smíření, je v ní radost z těch dětí a mladých lidí a myslí na ty jejich problémy, že tenhle ten typ starého člověka jako je už, není už samozřejmé, že kolikrát jsou to takový jakoby konzumující starci, jo, který prostě už tak moc vzteklý prej. k tomu nějak asi patří taková ta naštvanost. A
A za to prej můžem bude cíná, to je pravda, že když člověk pak přežije sám sebe, tak se dostává do takové nepříjemné situace. A takže si myslím, že i to je jeden z důvodů, proč je tady určitý napětí, který prostě samozřejmě poroste, jestli tady peníze vrhneme na podporu rodiny a na to, aby prostě třeba si rodina mohla dovolit takový jakýsi až punkový projev, jako projekt třeba mít 3 děti, jo. A nebo jestli prostě se to bude valit na ty důchody a tím se budou kupovat ty hlasy. Já samozřejmě přeju každému, a zvlášť seniorovi, důstojný život, ale politika stojí a bude stát před volbou, jestli se soustředí na ten bezprostřední úspěch u té stále širší generace seniorů, anebo jestli prostě odvážně bude podporovat rodiny s dětmi. Tahle ta hranice bude zásadní. Mnozí si to uvědomují. Já jsem viděl právě na italské televizi Rai 24, jak tam nějaký velký ekonom, nějaký prostě strašný jako guru, říkal, podívejte se, ta migrace je sice přehnaná, je to trošku chaotický a šílený, ale on tam říkal, čestný slovo, my potřebujeme zhruba 200 tisíc lidí ročně, ale musíme si víc vybírat, abychom vlastně vůbec udrželi prostě ty služby a tyhle ty věci nějak funkční. Takže jsou prostě optimisti, kteří mají za to, že nějakým způsobem regulovaná migrace by mohla trošičku řešit ten problém mezi těmi mladými, nepočetnými a stále početnější skupinou starých osob. Myslíte, mohla bych můžu k tomu něco? A mohla já bych? Zkuste. Já jsem vlastně vůbec tohle neměla na mysli, jo? protože my to víme, že vlastně to, co, o čem jste mluvil, tak je prostě fenomén. Ale já jsem spíš právě jako reagovala na ten politický projev nebo ten podtext, který tady vlastně celou dobu je a je krásně vidět. Vlastně, jak pan Tomský řekl, jako steklí muži a teď se mně strašně líbí jako projev pana Chmeláře, který je jako mladý a vlastně reaguje na to a já jsem vás nechtěla nějak urazit, ale prostě je hrozně hezký vidět a tady je to krásně zobrazený. Jak prostě jsou už, jak jsou různý pohledy na to. A mě hrozně jako celou tou diskuzí vlastně se prolíná ta historie, ty pilíře, na kterých stavíme, je to hrozně jako, je to dobře vědět a samozřejmě víme, jak to je, že jo? Ale já jsem spíš myslela tohle, jako ta reakce třeba by mě zajímala pana Chmeláře na to, jak vidí vlastně tu participaci těch mladých lidí na tom společenském dění, na to, proč to tak není, nebo proč to je tak pomalu a proč ty lidi nemají tolik odvahy, nebo jestli mi rozumíte, tohle jsem myslela, jo? Jako umírání nebo stáří starých lidí, jako já tomu rozumím, ale to jsem přímo neměla na mysli, tak jsem to chtěla Jestli to dobře chápeme, tak jde o to, do jaký míry je rozdíl generační v tom přístupu k evropskému nějakému politickému projektu a společenské angažovanosti. To je evidentní. Já doufám, že jsem to... Stačí něco zažili. Že jsem to správně pojal. Já ještě v reakci na to, co tady říkal pan Bouma, nebo spíš v tom směru, tak mě nejvíc iritovalo, tady, když jste začal mluvit o hranicích mezi mladými a starými, tak zní to banálně, ale je neúcta, ale na velice radikální úrovni. To, co třeba se říká mezi mladými, a když jsem byl mladý, tak už se to dělalo, asi je to delší dobu, no, bylo náspět, je známá věta pan Weiss, Bustas Bleis, a kde tam je ten konflikt vidět, v podstatě v kontrastu třeba s babičkou Boženy Němcové, kde to tak nevypadalo, ale asi už je to nějaká romantizovaná představa toho 19. století. Ten nějaký konflikt na téhle úrovni tady byl vždycky, ale zrovna dneska je jakoby až téměř vulgární skrz vlastně chudobu důchodců nebo starobních důchodců, která ač tedy je velice nízká, tuším na úrovni 8%, že na evropské poměry velice nízká, takhle v případě, že bychom si posunuli tu hranici chudoby z 60% na 70% mediánu, tak už skáče na nějakých 30%.
10%, takže máme velkou v podstatě neúctu ke stáří na základě toho například, a objevuje se to ve společnosti velice často, že starobní důchodci jakoby soutěží o některé zboží v supermarketu a vlastně mladí lidé si z toho dělají srandu. Nebo že používají hodně hromadnou dopravu. A tohle je jakoby velice hluboký příkop, který vůbec netuším, kde se tam vzal. A hrozně rád bych někdy se účastnil debaty, který se tím zabývá, protože nevím, jestli je to opravdu věc třeba mezi válkami nebo dlouhodobá. Co se týče té aktivizace, tak tam si myslím, tam je ta odpověď složitější. Tam my jsme... Já jsem četl teď nedávno starší článek z roku 2013 o jednotlivých kohortách nebo jednotlivých generacích. Byla tam ta generace základní, narozená, dejme tomu, mezi rokem 25-45, která byla zvyklá vlastně na docela tvrdou práci. Byla to taková upozaděná generace, která se narodila v těžkých letech. Velice těžko se vlastně prosazovala. Pak to byly ty trošku sebevědomější baby boomers, kteří přišli po válce. Pak to byly vlastně, dejme tomu, v tom českém kontextu Husákovi děti. A pak nastoupila generace Y, X a vlastně Z. A když to vidíte v tom popisu těch generací, co se týče těch stereotypů, tak je tam neustále větší nějakým způsobem sebezahleděnost a téměř až egoismus. A není to tak, že by to byla vlastnost, kterou zase opět někteří staří patrně označují jako nějak vnitřně negativní, že ty malí lidé, prostě mladí lidé si něčeho neváží. To je prostě proto, že v nich se to nějakým způsobem nebudovalo a ty instituce v době, kdy oni vyrůstali, tak neexistovali. Takže oni se nemohli enkulturovat a nemohli se socializovat v tom, že třeba žijí v nějakém kolektivu a že třeba rodina je více generační a může mít 15 členů v tom smyslu, že prostě máme tam babičku, dědečka, mají tam velmínek, máme víc dětí, žije hnedka vedle švagrová a tak dále. A tím pádem jakoby mám pocit, a to souvisí se změnou jakoby struktury rodiny, a patrně i jakoby širším společenském kontextu, že vlastně skrz ty děti, které vyrůstají ve stále více atomizovaném prostředí, se nám ta atomizovanost ještě víc jakoby akceleruje, protože potom i ty děti vlastně vychováváme v atomizovaném nějakém rozděleném prostředí. A v tomhle prostředí se strašně špatně mobilizuje, v tom smyslu, že ono to vlastně ještě jde, nebo jde, je spousta aktivních vlastně mladých lidí, ale mám pocit, že jich je čím dál méně. A tohle já nevím, jestli jsem na vás odpověděl na vaši otázku, ono je to spíš součástí toho pesimistického trendu, co jsem tady naznačoval předtím. A já nemám úplně jednoduché řešení, ale myslím si, že bychom se měli více na všech úrovních vlastně, a to je hodně konkrétní, ale opravdu se starat o nějaké mládežnické organizace, které dostávají děti do offline světa, takzvaného, tedy ne online, ale do offline světa, protože a já jsem velký uživatel digitálních technologií a sociálních sítí, ale opravdu se bojím například jedné statistiky, která vyšla zhruba před 2 týdny v Lidových novinách, že až 40% dětí tráví 4 až 6 hodin denně na internetu. To už prakticky, jakoby, když to do toho dáte ještě školu, spaní, jídlo, tak to znamená, že jsou vlastně na internetu úplně pořád. A tohle je, jakoby, tohle bude narůstat patrně. A byly tam i extrémní případy nějakých 20, který tedy tráví 6 a více, nebo dokonce 8 hodin denně. A to je nebezpečí vlastně pro tu společnost samotnou. Tam pak budeme mít ty japonské sebeuzavřené, které si pořád nepamatuju, ale to není vlastně důležité, hikimory. A myslím si, že měli bychom vytvářet nějaké společenské instituce, které jsou schopny s tou technologií držet krok. Třeba právě to, že protože vidíme, že to vede k té uzavírání mladých, tak bychom měli prostě větší důraz dát i třeba ze strany jakoby financí státu. Nemyslím, že by se teďka stát měl dělat nějaké skauty nebo něco, ale v podstatě organizacím mládežnickým nějakým způsobem pomáhat. A nemusíte, nevím, proč jsem řekl zrovna skauty, ale jakoby tohoto typu. A doufám, že jsem vám aspoň trošku odpověděl, protože ve chvíli, kdy vy začleníte ty mladé do nějakého většího kolektivu, tak už je mnohem jednodušší vlastně i překlenout tu propast s těmi starými. Já si nedokážu představit, že by člověk, který je vychováván v nějakém dobrém kolektivu, tak byl schopen vlastně pomlouvat starobního důchodce, který vedle něj prostě, kterého přivřeli dveře v tramvaji. A přitom se to jakoby děje. Nevím, jestli s tím scoutingem to není trošku utopistická myšlenka, protože scouting u nás má velkou tradici, ale v poslední době značně skomírá. Mladí lidé do skauta nechtějí. Ani do turistických oddílů. Možná do sportovních oddílů občas, ale tam
To musí být sport, který něco přináší, třeba hokej nebo fotbal. Tak. Já na to nemám řešení, nebo nevím, jak to přesně prosadit, ale myslím si, že může to být opravdu obrovský celospolečenský problém v případě, že se nám, že se nám naše děti, a mluvím teďka jako ne úplně už čerství, ale no, prostě otec, tak si myslím, že směřujeme docela k velkému problému. Tak podáme mikrofon dalšímu, další dámě. Já se jmenuji Libuše Růčková a už mě to nedá, protože mám dojem, že jsme teďka v té diskuzi zase sklouzli k tomu, co všechno je na naší civilizaci, na našem životě, na naší identitě špatné. Bylo by dobře, a teď z mé strany to nebude otázka, bylo by dobře si uvědomit, jak v našem civilizačním prostoru lidi žili ještě před 100 lety. Především ženy chodily pracovat a po práci bez elektrického světla při svíčkách, vařily jídlo na druhý den, aby děti, jejich děti, druhý den mohly jít k někomu, kdo se o ně postaral, ale přinesli si sebou jídlo. V sobotu dělali jenom dopoledne, pak šli na nákup a zbytek soboty, ale i neděle, věnovali tomu, že prali, spravovali a chystali zase jídlo na další týden. To, když tady mluvíme o tom, jestli děti tráví x hodin u počítače, promiňte, ale je to průměr někým spočítaný, který vychází z nějakého průzkumu. Já si myslím, že všichni v našem okolí vidíme, že děti chodí do těch kroužků a že se nezajímají o scout, protože je řada jiných možností. A zaplať pámbu, naše rodiny mají na to, aby ty děti ty možnosti využívaly. Prostě taková je naše skutečnost. I to, že tady máme možnost se bavit o evropské identitě, tak je díky tomu, že žijeme na nějaké životní úrovni. Já vím, že to není až tak převratný příspěvek, co říkám, jenom bych byla hrozně ráda, abychom si tohle pořád uvědomovali, abychom tohle měli někde tady vzadu ve svém mozku. A každopádně to, co já bych ráda řekla k evropské identitě, byť mě letos bude 59, kdybych měla tu odvahu a rozhodla se a šla třeba do Asízy, kde se mě strašně líbilo, nebo jsem šla do Bretaně, samozřejmě jsem uměla řeč, tak vím, že se setkám s téměř stejnou identitou, byť s tou kritizovanou byrokracií, ale já se tam naučím žít, protože nikdo se mě nebude ptát, kde mám toho chlapa, který se za mě zaručí. Já tam budu svéprávnou osobou, získám volební právo a to si myslím, že je velká přednost Evropy a Evropské unie. A v tom musím říct, pane Tomský, že s vámi nesouhlasím. Já taky s vámi nesouhlasím. Protože jestli někde nastal velký pokrok, tak to je v postavení žen za posledních 100 let. A věřte mi, že nejsem žádná feministka. Děkuju. No, to teda. Chcete reagovat? No já k tomu, co k tomu mám říct, já nevím. Podívejte se, existuje jistá kosmopolitní vrstva, k ní patří tady mladý kolega nepochybně, a když patřím i já, protože umím několik jazyků a mám několik identit v sobě, ale pro většinu lidí prostě život v cizině je traumatický, nešťastný. Já jsem žil v polské čtvrti v Londýně, kde žil 100 000 Poláků a mám říct, že všichni byli nešťastní. Přišli tam dospělosti v podstatě. Ptal jsem se psychiatra českého původu, proč to je. On říká, člověk, který zažil pubertu v jiné zemi, už nikdy nebude šťastný v té zemi cizí. Je pravda, že máme dnes manažerskou vrstu. Já mám dva syny, kteří, jeden dělá nějakou podivnou logistiku počítačovou, finanční, ten druhý je programátor a oba pracují po celém světě, že jo, a je to úplně jedno. Tady ten jeden můj nejstarší syn je ve firmě, kde
kde jsou Venezuelané a Jihoameričané a všechny možné národy a oni prostě žádnou kulturu svoji nemají, oni jsou úplně od kultury odstřiženi. Všichni mluví anglicky, vůbec se nenamáhají naučit česky, vůbec to tady nezajímá v nejmenším smyslu. Taková inteligence existuje, když se existovala aristokracie, která byla v Evropě doma naprosto jednoznačně, že jo. Ale skutečně si myslím, že to o 80% z mé zkušenosti neplatí. A největší problém je právě s těmi islámskými gety. Tamto skutečně to náboženství je silnější, i když jo, vyznává jenom aktivně asi polovina lidí, jo, polovina v životě nebo mešitě, ale ti, co ho vyznávají, se dívají na tu naši kulturu jako nepřijatelnou ateistickou, to znamená blasfemickou, ateismus je blasfemie, zároveň vidí jako bezuznou, jo, vidí tu pornografii, polonahé ženy, prostě oni vnitřně často zuří, i když, jak říkám, mešitě nikdy nebyli. Přicházejí z kultury nám tak cizí a tak antagonistické, že i v druhé a třetí generaci to je obrovský problém a my jsme jim nedokázali zajistit práci. My pro ně práci nemáme, Evropa se automatizuje, manuální práce neustále ubývá, že jo. Naučit se z arabštiny němčinu nebo angličtinu, to je pěkný průšvih, mohu vám říct, byl to problém i pro Poláky. Takže stále bych jenom se vracel k tomu, že máme tu Evropu těch národů a že ten domov je skutečně národní. Přestože máme společnou civilizaci a mnohem víc identit. Moje mateřština je polština, moje to doma mluvím německy, jsem židovského původu a jsem patriot Čech, jak je to možné? No je to možné. Je to možné. Takže, a cítím se tady mnohem lépe než v Anglii, kde jsem byl úspěšným ředitelem velké firmy a rozhodně mě tam nic nescházelo, až na to příšerné počasí. Že jo. Ale a nízký tlak a ten ohromný Londýn, jo, jako 13 milionů lidí a 7 milionů tam dojíždí do práci. Si nemůžete představit, co to je vůbec dojíždět někam. Ale vraťme se k tomu mezigeneračnímu problému. Skutečně my na to nemáme odpověď a nebudeme mít odpověď, protože je to hluboký civilizační propad. Mluvili jste, myslím, že jste použil slovo atomizace. Ta atomizace je příšerná, já žiju na sídlišti, kde ty děti jsou všechny zavřeny doma a jezdí do těch kroužků. Ten scouting především vyznával jiné hodnoty, daleko křesťanštější, než je vlastně křesťanské svým způsobem a kolektivistické a ty děti už se do toho zařadit nemůžou, proto upadá. Například v Polsku byl scouting přímo národním symbolem, jo? Jako každý musel do scoutingu. Harcerstvo narodové, to je něco neuvěřitelného. To totálně upadlo, jo? Ten liberalismus ho úplně smetl. Chodí ještě pořád ty holky s těmi šátkami do kostela, tak vidíte to, ale prostě už to Bůh a vlast prostě tam neplatí, že jo? A ten kolektivismus je pryč. Já nevím, co se s tím dá dělat. Ta mladá vrstva, to je snadné pro takové starce, jako jsem já, kritizovat mladé, ale je naprosto hedonistická. Já mám 10 dětí, jo? Což je poměrně hodně na dnešní dobu. A z toho 5 chlapů dospělých ve věku 32 až 44 a ani jeden není ženatý. Nemůžou si vybrat prostě. A bojí se závazku. Feministky naučily ženy, že se má 50% starat o domácnost, když oba pracují, že jo. A kolik lidí je vychováno v rodině, kde matka nepracovala. Oni měli matku doma, že jo. Ty mé děti. A já jsem také měl matku doma, ale to už je dneska strašná vzácnost. Že jo? Navíc se to posunulo. Víte, že 30% mužů žije v takzvané mamá hotelu a mohli bychom mluvit negativně o sociologii a pokud se žení, tak třeba v 50, že jo? Pak už ty babičky a dědečkové nejsou, přestože žijí podstatně díl, nebo jsou schátralí, že jo, naprosto. Takže to je také problém. Rozvodovost obrovská. 50% dětí se narodilo loni v neúplné rodině. A z toho 30% bodů tvoří ženy vlastně samotné. 20% bodů tam mají partnera. Že jo? Ty děti jsou vyděšeny. Já jsem měl kamarádku ze školy a když jsem se vrátil sem po 24 letech z Anglie, tak jsem ji navštívil. Měla 3 děti, disidentka, chartistka a každé to dítě měla s někým jiným. Jo? A když ty děti tam, a ty děti ještě byly malý, 3, 5, 7,
8, nebo tak nějak. Až mě nám měli, tak spustili řev, báli si, že tady přichází se další otec nějaký. Jo. Takže ty problémy jsou monumentální úplně a samozřejmě bychom všichni rádi, jak to řekla tady ta starší paní, nemluvili negativně o té společnosti, no ale je to zlé skutečně. Já bych také chtěl být optimista a myslím si, že ta naše civilizace je dost silná na to, aby přežila Unii a aby přežila všechny tyhle problémy, ale momentálně je hedonistická, izolacionistická, individualistická, sobecká, no co s tím naděláme? A oni řeknou, takhle jste nás vychovali. Dáme slovo mladým. Jenom krátce poznámku, protože zaznívá mnoho zajímavějších názorů. Já bych rád potrhl to, co tady, ten poslední dotaz z publika nebo tu poznámku, protože ono to opravdu vypadá, že tady příliš mluvíme o nějakém krizovém období a kdy vlastně, ano je, ale kdy vlastně došlo k obrovskému osvobození člověka, myslím si, i v rámci jakoby sebe sama. Problém je, kam ta energie v podstatě se, jak se spotřebovává, co se s tou jakoby pozitivní, s těmi pozitivními dopady děje. A Kurt Vonnegut napsal, myslím, že to bylo v knížce Kolíbka, tak napsal právě o společnosti, která dává spotřebitelské zboží všem členům domácnosti a tak nějak se všechno automatizuje a tam pračka, myčka, všechno se vaří nějak jakoby samo a vlastně popisuje neúplně jako základní část té knihy tu jakoby identitu, co s tím volným časem. A já mám pocit, že ten volný čas se právě prostě soustředí na nějaké neúplně jakoby produktivní a ne sociální aktivity, což teďka může být můj osobní názor, že to může být, že je to špatně. Na druhou stranu právě v tom Japonsku, a ne ve spojitosti s touhle skupinou konkrétně, ale ve spojitosti s tím, že lidé nechtějí zakládat rodiny a nemají vůbec intimní vztahy, tak to řeší jako docela zásadní věc. A jako recept, aby premiér Japonska nedoporučuje nějaký úplný návrat k té tradiční jádrové rodině, která v Japonsku velice, velice silná a ty mamánci tam v podstatě vyrůstají v normální jakoby tradiční rodině. Ale navrhuje právě nějakou o něco větší participaci těch mužů, která je tam prakticky nulová. Takže ty strany nejsou podle mě černobílé, nebo ten vývoj není černobílý, že automaticky s tím, jak se nám mění forma rodiny, takže by to přímo mělo znamenat nějakou tu větší atomizaci nebo problém s navázáním vztahu, problém s dospíváním obecně. Je to opravdu docela složité téma. A ještě jsem nepoděkoval té paní před řečnici, že mi tedy udělila slovo. Děkuju. Děkujeme. Dívám se na hodinky a vidím, že je čas nejspíše pro poslední dotaz. Tak kdo se odváží? Poslední dva dotazy tedy dáme. Tak nejdřív pánovi nahoře, pak tady dámě dole a tím je konec. Letošním diskuzím. Dobrý den, Petr Havlín. Já bych se chtěl zeptat na Aleše Chmelaře. Mě zaujalo dost, jak tady mluvil hned na začátku, doufám, že to čtu teda dobře, Mikio Kaku, ten autor japonský, tak mě zaujalo, jak jste říkal, že podle něj nelze dosáhnout té civilizace prvního stupně. Tak mě napadla otázka, jako jestli to skutečně není možné, protože právě každá krize znamená určitý právě snahu o řešení. Ono, když se to vezme, tak možnost zničit se máme už 50 let, ale ty atomové zbraně už jsme nikdy znova nepoužili, protože jsme si uvědomili, jaká krize a jaký zlo to je. A stejně tak, jak tady teď řešíme tu Evropskou unii a její krizi, tak si myslím, že to, že se řeší ta krize Evropské unii, tak řešíme tu krizi a v podstatě, když se ukáže, že nějakým pozměněným stylem může ta Evropská federace jednou fungovat, tak kdo ví, třeba se za 200 let, to je šílená utopie, ale můžeme třeba se potom bavit o spojených národech světa, něco takového, federalizovaných, a potom bychom té prvního stupně opravdu dosáhli. Ale to jsou jen takové utopické blbosti, ale myslím si, že nemusí reakci. To být úplně. Děkujeme, zkusíme reakci. Aleši? Haló? Ano. Tady děkuju za ten názor. On neřekl, že to je nemožné, on řekl, že to je nejtěžší, že pak už je to jednodušší od té 1 na 2, ze 2 na 3, protože tam už jediným faktorem je technologie,
nikoli vlastně společenské instituce, které překvapivě, ať si to nemyslíme, tak jsou mnohem rigidnější a mnohem hůře překonatelné než naše sociální vztahy například. A když jsem mluvil o té Evropě a proč si myslím, že ten evropský projekt je důležitý, tak je to právě proto, že to je předobraz nějakého pokusu dohodnout se a v podstatě přejít z toho chaosu mezistátního, který není úplně chaotický, tak jak to popisoval tady pan Robejšek v tom prvním panelu, který má nějaké zákonitosti a nějaké vztahy, které podle něj a podle pravidla Henryho Kissingera by měly hledat nějakou rovnováhu. Problém je, že rovnováha je, když to řeknu cizím slovem, inherentně nestabilní, to znamená, že ona není v podstatě vždy rovnováhou, ale je v podstatě směrem, který směřuje k nějaké rovnováze, ale v tomhle případě ta rovnováha není automatická. Třeba trh má tendenci teoreticky směřovat k rovnováze. Mezinárodní vztahy ne tak úplně. Ty mají naopak tendenci často směřovat k nerovnováze a my svými intervencemi a naší zahraniční politikou je vedeme zpátky k rovnováze. A problém je, že tenhle princip jenom na základě logiky velkých čísel jednoho dne zkrátka vyvolá nějaký konflikt. Takže ty války se prostě dějí periodicky a to je to, co vidíme na základě toho, že se nedokážeme dohodnout a že rovnováhy někdy se zkrátka vychýlí. A co udělal úplně výjimečného ten evropský projekt je, že řekl ne, tohle prostě nefunguje svým způsobem, zvláště tedy v Evropě, která je tak bouřlivým kontinentem a nastavil úplně jiné instituce, které moderovali ve smyslu vlastně, no moderovali, těžko najít nějaké lepší slovo, nějaký utlumovali ty konflikty tak, aby vytvářely pozitivní energie místo té negativní. A začali vlastně u toho, že sdíleli uhlí a ocel, což byl základní výrobní faktor války. A opravdu na tomhle principu sdílení se v podstatě vyvinul jakoby mír, mašina na mír, nebo stroj míru, když to tak zjednoduším. A tohle je ten základní podle mě předobraz pro třeba někdy ty spojené státy světové nebo něco takového, ale to je úplně jakoby nemístné v podstatě o tom mluvit, protože to není časově relevantní. Ale co je zajímavé, už jenom z toho evropského hlediska, tak je to, že od doby, kdy Alexander Hamilton v podstatě navrhl měnový systém pro Spojené státy, se vším všudy, včetně federální nebo centrální autority měnové, tak uplynulo, teď mě neberte za slovo, ale dobrých 140 let, než se vlastně plně realizoval. A nikomu to nepřišlo divné. Je tam spousta různých jakoby zádrhelů a spousta problémů. A eurozóna například funguje od roku 99 prakticky, nebo od roku 2002 v té fyzické podobě. A teďka máme pocit, že jsme v nějaké úplně fatální krizi, ale kdybychom se podívali na historii dolaru, tak ty krize vidíme taky, například. Takže já si myslím, že ten proces je dlouhodobý a nejsem takový optimista, jako tady pán z publika, který říkal, že za 20-30 let bychom mohli mít federální Evropu, ale myslím si, že ta tendence tam v podstatě bude a pokud ne, tak to možná nemá smysl vůbec řešit, protože vlastně zanikneme, nebo to si tak trochu myslím. Já musím oponovat, amerických 13 států byl národ, jeden jediný hotový britsko-skotsko-severoirský národ s jedním jazykem, s jednou puritánskou kulturou, jestli toto nevíte, tak říkáte, tak se úplně vedle. To je základ, který se učí každé dítě v britské škole. To je naprostý nesmysl, co říkáte. To byl národ a společná měna v jednom národě není žádný problém, tak jako funguje v Brně nebo ve Šluknovském výběžku. Bez národa to nejde. V Evropské unii je hegemonem dneska Německo. Německo přinutilo Řecko prostě k deflační politice, nemůžu vysvětlovat tady ekonomii, ale je jasné, že to bude stát ohromné peníze a žádná solidarita německých daňových poplatníků, já mám v Německu 9 neteří a synovců a 3 sourozence, jo? Kteří všichni jsou kapitalisti, obchodníci. A nikdy Němce nepřinutíte k tomu, aby platili prostě na ty chudší národy, což je v Americe samozřejmost naprostávače od počátku národem. Redistribuce v Americe je prakticky jako výplodem 20. století a nezdálo se mi, že během občanské války působili jako národ, který nějakým způsobem se na něčem dokáže. Že víte, že v občanské válce vznikl problém otrokářství, které bylo naprosto protichůdné americké ústavě. Přečtěte si něco o té historii. Opravdu to, co říkáte, jsou naprosté nesmysly. Takhle vypadá diskuze v Broumově. My si poslechneme poslední dotaz. Naopak, dobrý takhle večer. Ne. Já se jmenuji Marcela Lingová a myslím si, že i pana Tomskýho asi sama sebe teď potřebuju nějak vrátit zpátky sem do Broumova a do svého vlastního a do našich životů.
Já si myslím, že vůbec nejsou špatný, že žijeme, jak nejlíp umíme. Celý večer tady říkáme, kdo by něco měl někde napsat, udělat, usnést se, někoho někam přinutit. Já si myslím, že bychom měli začít tím, že my sami budeme vzorem. Já žiju tak, jak žila moje maminka, protože se mi to líbilo. Věřím, že moje děti žijou tak, jak jim já dávám příklad. Nejsou mladí a starý. Jsou lidi, kteří to myslejí dobře a vážně a chovají se slušně. A jsou lidi, kteří to buď neumějí, nebo nechtějí. A tam někde můžeme začít s nějakým slučováním něčeho. Párů, rodin, paneláků a tak. Tak takhle nějak bych ráda, aby vypadala normální a klidná diskuze. Děkujeme. Děkujeme. Já tu diskuzi uzavřu poslední otázkou. Ta otázka tady padala už včera i dnes. A mě by bylo líto jí nedat ani pánům. Ta otázka zněla, je něco v dnešní době, za co byste položili život? Pánové, existuje něco takového? Pane Tomský například. Musíte si vzít mikrofon. Samozřejmě, že existuje. Já jsem nedávno mluvil myslím, že to byl major, s majorem výsadkářů v Chrudimi, kde je velká rota. A on mě ukazoval a vykládal, jak během 20 let po převratu, po roce 89, nemohla česká armáda vytvořit záložníky. Každá rota, každá čteta, každá jednotka potřebuje mít ještě záložníky, mladé kluky, které může povolat v případě války do boje. A dnes, poslední 3 roky, nejsou schopni vůbec ten nábor těch adeptů zvládnout. Platí to celé české armádě. Je to něco neuvěřitelného, jak se najednou objevil národní patriotismus. A zajímavé, říkali, my bychom je chtěli jako jejich moc, ale naštěstí asi 40% není schopno výcviku, takže já si myslím, že to tady existuje a sledujeme to i v Maďarsku, v Polsku, na Slovensku a nejenom u nás, takže já mám naději, že se národní stát zase vrací. A položil byste život za svůj stát? No, tak já už jsem hodně starý, že jo, ale bylo by já to... Já myslím, že o stáří tam nejde. Prosím? O stáří nejde. No, jde. Jak vám říkám, ani z těch mladíků asi 42% nemůžou přijmout, ale pro mě bylo by to, by něco, za co byste pro mě by to byla život? Samozřejmost, akorát, že to mám trošku složité s tou národností. Aha, a pro bylo kterou? By něco, za co byste položil život? No tak kdyby mě bylo 30, asi bych vstoupil do izraelské armády. Že a kdyby třeba. To bylo teď, zítra? Kdyby to bylo zítra v České, no tak mě nevemou, že jo? Ale jistě bych rád. Děkuji za odpověď. Pane Boumo, jak jste na tom? Já bych, to budu velice stručný, ale začnu, se mi tak vybavila text z písně Richarda Müllera, která se jmenuje Baroko a tam se zpívá zem, která nemá své nebe, ztratilo všechno i sebe. Já moc nevěřím na takový ten altruismus, nebo že prostě v člověku jsou nějaké jako instinkty, jasně, ale já věřím, že když prostě ta Evropa bude mít nadále svoje nebe, ne jako nějaký prostor, do kterého promítám já svoje úzkosti, obavy, přání a strachy, ale jako skutečně tu dimenzi toho tajemství, kterému my v křesťanství a židosti říkáme Bůh, tak já si myslím, že ty lidi budou schopní. A já doufám, že bych taky snad neselhal, nevím, pro ty důležité věci, jako je svoboda a doufejme, že i blížní, jako se nasadit. Jo. Děkuji. Tak, Aleš Chmelař. Halo? Jo. Ona je to opravdu hodně těžká otázka. Já ji pokusím se reformulovat tak, aby byla lépe odpověditelná, protože to za něco zemřít v podstatě nějakým způsobem v sobě zahrnuje, my jsme o tom mluvili, nechat se někde naverbovat, někam jít válčit a něco takového, to znamená v podstatě zemřít tím, že budu zabíjet někoho jiného,
Já to by opravdu záleželo na tom, jak přesně by se ta otázka definovala. Například pokud bych měl zemřít za Českou republiku, tak za co přesně? Za ústavní zřízení, za samosprávu, za identitu, za jazyk? Jakoby to je docela široký pojem, jestli víte, co myslím. A nejsem si jistý, jestli bych v podstatě za nějakou základní hodnotu sebeurčení. Prosím? Ale ta vlast je, jakoby, co je přesně ta vlast? Jakoby, je to teda ten jazyk? Zemřel bych za to, abychom nemluvili německy? To si třeba nejsem úplně jistý. Jakoby jenom třeba za jazyk. Já mám češtinu hrozně rád, mnohem radši než ostatní jazyky, ale nejsem si jistý, jestli bych za to chtěl zemřít. Pokud by to bylo za nějaké základní sebeurčení, za demokracii, tak si myslím, že tam už se tomu blížím, ale ne v definici, že chci za to zemřít, ale nechtěl bych žít ve světě, kde tady tyhle hodnoty neexistují. A pak si obecně myslím, že bych nechtěl žít, a to je ta moje reformulace té otázky. Rozhodně bych nechtěl žít ve světě, který se úplně vykašlal na ten humanismus, který pan Tomský tady tak poplival. Já si myslím, že pokud se nám ztratí humanismus a pokud to budeme nějakým způsobem, možná to je úplně umělá myšlenka, ale možná je to právě to duchovno, které nějakým způsobem potřebujeme, tak já bych jako hrozně nechtěl žít ve světě, který není humanistický. A to neznamená, že bych jako chtěl umřít jenom sám u sobě, ale téměř by mě to nebavilo, nebavilo, opravdu bych se cítil úzkostně a v podstatě bych byl teoreticky tím pádem ochoten zemřít za to, aby to tak nenastalo, protože pak by ten, jestli teda už nežiju nebo žiju ve světě, kde to takhle je, tak je téměř jedno. Tak, to je konec. To je konec letošních třetích broumovských diskuzí. Jan Školník už jde na pódium. Děkuji moc za to, že jste se zúčastnili, za vaše otázky a za to, že jsem s vámi mohla prožít i letos to, co roste, a přeji, aby to rostlo dál stále stejným a krásným způsobem. A doufám, že jste si něco odnesli, něco hezkého. Já bych chtěl ještě na závěr poděkovat všem panelistům ze všech tří panelů a moderátorům Lence Zlámalové a Daniele Brůhové za jejich výkony z dnešních dvou panelů. Mám takový pocit, že jsme se dostali v těch diskuzích do takových intimních oblastí, které nám jste asi každý z vás cítili, že vám třeba v některých momentech nebyly vůbec příjemný. Ale o to cennější si myslím, že taková diskuze je. Ona vám pomůže, když se teďko vrátíte do svých životů, vyhledávat si další prameny, ověřovat si ty fakty, ty věci, které tady zaznívaly, a pomůže vám v tom, aby jsme si udělali nějaký názor a mohli tedy být aktivními, sebevědomými občany, kteří spolu rozhodují o tom, co se v jejich zemi děje a kam jako společnost postupujeme, ať už tedy lokální, národní či evropská, anebo klidně i světová. Takže děkuju mockrát, těším se a věřím, že se nám povede zorganizovat i čtvrté broumovské diskuse. Nebojte se diskutovat, vidíte, že to je náročná disciplína, opravdu vyžaduje úsilí, jak v té trpělivosti. Taková jsem přemýšlel o tom, co by se mohli příští rok udělat lépe, tak možná zavedeme něco jako známkování, dodržování pravidel diskuze, o kterých jsem mluvil na začátku, aby jsme si udělali jakou zpětnou vazbu, jestli umíme diskutovat a jestli jsme se to přiučili během diskusí, anebo nikoliv. Děkuji moc krát, že jste přijeli. A když ne dřív, tak za rok. Na viděnou, na shledanou. Děkujeme. Já bych ještě chtěl, dámy a pánové, pokud někdo máte zájem, já jsem vám přivezl nějaké knížky, jsou to překlady Chestertona, které vás povzbudí, potěší, tam najdete optimismus.